Tak vážené kolegyně a kolegové, já vás vítám dnes na workshopu Jak na osobní údaje v archivech. Jedná se o závěrečný workshop projektu Analýza osobně zpracování osobních údajů v archiválích, jehož poskytovatelem je Ministerstvo vnitra. My jsme se v uplynulých letech měli možnost setkat na vícero takovýchto akcích, kde jsme diskutovali různé aspekty této problematiky, ať již ve spolupráci s Univerzitou Karlovou v Praze, ať již ve spolupráci s Filozofickou fakultou Masarykovy univerzity v Brně. A dnešním tématem tohoto workshopu je představení certifikovaných metodik, které by měly archivní obci pomoci naplnit ty současné legislativní požadavky přístupu k archiválím a vlastně pokrýt tuto problematiku při různých archivních činnostech. Tou první přednášející, která bude toto téma prezentovat, je moje kolegyně z Národního archivu, magistra Karolína Šimunková, které tímto dávám slovo. Děkuji za slovo, Zbyšku. Tak, já se pokusím nazdílet prezentaci, abychom nestráceli čas. Doufám, že všichni vidíte, že všechno je v pořádku. A můžeme tedy rovnou začít. Tak, jak už zmínil kolega, dneska se budeme snažit zabývat vlastně nějakými již výstupy, protože debata na téma ochrany osobních údajů v archivnictví probíhala v rámci projektu i dávno před projektem v těch uplynulých letech. Nicméně dnes ten workshop je vymezen vlastně trochu úžeji, a sice představením dvou metodik a debatami případně o těchto metodikách. Ty dvě metodiky jsou výstupem vlastně tady z tohoto výzkumného projektu, který se jmenuje Analýza zpracování osobních údajů v archiválích. Je to projekt bezpečnostního výzkumu Ministerstva vnitra. A ve výsledku, kromě samozřejmě výzkumné zprávy a tady těch workshopů a různých konference a různých odborných článků, by měly být i dvě metodiky. Tu druhou metodiku představí po mně kolegyně Munková ze Státního oblastního archivu v Praze, a ta se týká DEPI a ne posouzení vlivu na ochranu osobních údajů vlastně při archivních činnostech, zejména při těch činnostech, kde je nějaké vysoké riziko při nakládání s osobními údaji. Já se budu zabývat ve svém příspěvku tou první metodikou, a to je metodika, která se týká takové praktičtější části. To je ochrany osobních a citlivých údajů v archivní praxi, zejména tedy při akvizici zpracování a zpřístupňování archivních souborů. S tím, že ty dvě metodiky, tu, kterou představím já, a ta, kterou představí potom kolegyně Munková, oni spolu vlastně úzce souvisejí a kooperují, doplňují se, respektive jedna rozvíjí vlastně tu druhou. Takže tam, kde ta DPA je v jistém smyslu obecnější a zaměřená skutečně na ty archivní činnosti s vysokým rizikem, obecně vlastně na všechny archivní činnosti, včetně těch některých rizikových provozních činností, tak ta druhá je zaměřená opravdu na ty archivní soubory a na práci s nimi, na rizikovost vlastně práce s archivními soubory, zejména pokud tedy obsahují osobní nebo dokonce citlivé osobní údaje. Struktura té metodiky ochrany osobních údajů a citlivých osobních údajů v archivní praxi, tady je vlastně taková, tady představuji takovou osnovu, jako každá metodika se snaží nejprve vypořádat se základními pojmy,
Potom následuje určité posouzení archivních souborů s osobními údaji, tak jak jsou uloženy v archivech v České republice. A snažili jsme se vlastně vytvořit nějakou metodu posouzení rizikovosti těch archivních souborů na základě dat, která o těch archivních souborech už máme a známe, a známe je vlastně z našich, známe z našich evidencí. Další část se věnuje už vlastnímu procesu získávání archivních souborů, to znamená akvizice archiválií, případně archivních souborů, včetně těch archiválií a archivních souborů, které obsahují osobní nebo citlivé osobní údaje, a jak se vlastně při procesu akvizice archiválií a archivních souborů vypořádat vlastně s rizikem přítomných osobních údajů. Jaké nástroje nám k tomu dává současná právní úprava a případně jaká je vlastně ta archivní praxe. Další téma potom je minimalizace osobních údajů již při výběru a následně potom při zpracování těch archivních souborů. Dále jedna kapitola je věnována účelu nahlížení a jaký je vliv účelu nahlížení na ochranu osobních údajů při nahlížení. To je vlastně povídání o tom, jak se liší ochrana osobních údajů v případě, že ten nahlížející vystupuje v různých rolích, od běžného badatele až řekněme po zástupce původce. Další část se věnuje povinnostem archiváře při ochraně osobních údajů a důsledkům porušení těchto povinností. Základní z těch povinností je samozřejmě povinnost mlčenlivosti, kterou máme ukotvenou mimo jiné tedy v archivním zákoně, ale vyplývá pro nás i z dalších právních předpisů. Další kapitola se potom věnuje pseudonymizaci a anonymizaci, přičemž mezi těmi pojmy je tedy rozdíl, který bychom měli vnímat, a s tím se snaží vypořádat už ta úvodní kapitola základní pojmy. Ta pseudonymizace a anonymizace se zaměřuje vlastně na tu část, která se provádí v analogové podobě, to znamená v papírech, ale také na tu část, která se provádí v archiválích elektronických, to znamená v elektronické podobě. Pak je tam část, která se asi oběma oponentům líbila nejvíce, to jsou praktické ukázky. Většinou vytkli, že je jich tam poměrně málo, ale vybírali jsme velmi pečlivě tedy nějaké ukázky, které by mohly demonstrovat vlastně tu problematiku na nějakých praktických, skutečných archiválích. Tak uvidíme, jestli třeba ještě do té finální podoby metodiky rozšíříme tady tu část. Pak jsou tam základní právní předpisy a literatura, jako u každého nějakého odborného návodu asi kapitola, která je předpokládaná. Dále ta metodika obsahuje tři přílohy. První příloha je vlastně soupis archivních fondů, tak jak je eviduje PEVA, a na základě těch kódů vyhodnocení rizikovosti archivních souborů, které vlastně už bylo provedeno, takže je to takový návod, který se dá prakticky použít už ke každému jednotlivému fondu, který je evidován v rámci PEVA. Příloha číslo 2 se týká ukládání archiválií digitálních, respektive ukládání databází v digitálním archivu. A je tam popis, jakým způsobem mají být podchyceny případné osobní nebo citlivé osobní údaje a kam se tedy v rámci popisu té databáze má informace o přítomnosti osobních nebo citlivých osobních údajů zapsat. A příloha číslo 3 potom obsahuje vzor plné moci pro případ, že v roli původce může přijít nějaký externí badatel, který s původcem vlastně ani moc nesouvisí, vlastně nahlíží pouze na základě té plné moci zprostředkování. Takže to by byla osnova té metodiky a teď bychom se podívali rovnou na tu první kapitolu. Mezi těmi základními pojmy jsou jednak opravdu základní pojmy, ale jsou tam i některé procesy. Takže kromě toho, že se v té úvodní kapitole vypořádáváme s pojmy osobní a citlivý osobní údaj, přičemž je nutné podotknout, že vlastně ta stávající naše právní úprava
vychází tedy z archivního zákona, který používá členění na osobní a citlivý osobní údaj vlastně už téměř dvě dekády a vycházel při té definici ještě ze starého zákona o ochraně osobních údajů. Dnes už máme zákon tedy o zpracování osobních údajů a ta terminologie se tam trošičku zmátla tím, že evropské nařízení GDPR používá co do pojmosloví pojem osobní údaj v rozsahu, v jakém my v národní legislativě vnímáme citlivý osobní údaj. Takže tohle se tam pokoušíme vysvětlit, kdy, za jakých okolností se jedná o tu jednoduchou informaci osobní údaj, kdy můžeme identifikovat nějakou osobu, aniž bychom identifikovali ovšem nějaké její další konkrétní vlastnosti, což je potom obsahově už pojem citlivý osobní údaj. A na tomto členění vlastně je postavena filozofie procesů, které jsou uvedené v paragrafu 37 zákona 499/2004 sbírky, kdy se ty procesy rozpadají na různé postupy. Právě z toho titulu jde-li o osobní, pouze o osobní údaj, nebo jde-li dokonce o citlivý osobní údaj. Pak je tam definice anonymního údaje, kterou v zákoně nemáme, takže jsme považovali za docela vhodné vlastně uvést, co to je údaj, který tedy už umožňuje jaksi volnější nakládání, jak by vlastně taková struktura měla vypadat. Pak se vypořádáváme s pojmy anonymizace a pseudonymizace, protože to jsou pojmy, které se matou a náš zákon používá pojem anonymizace velmi, velmi nešťastně, protože v paragrafu 37 používá pojem anonymizace u sčítacích operátorů, ale fakticky ze všech ostatních oborů a z dalších právních předpisů ten pojem vyplývá, že ten pojem je používán jinak. Anonymizace je používána v tom smyslu, že jde o nevratné vlastně znečitelnění osobního nebo citlivého osobního údaje. To znamená, nemůžete revokovat zpátky tu původní informaci, kdežto pseudonymizace je situace, kdy pro nějaký účel vytvoříte tedy, řekněme, pseudonymizovanou kopii, ale ta původní materie v plném rozsahu vám zůstává k dispozici. Takže ten pojem použitý českým archivním zákonem ve smyslu anonymizace je nešťastný, protože samozřejmě z hlediska skutečného průběhu vlastně toho procesu ve skutečnosti jde v tom paragrafu 37 o pseudonymizaci, protože nahlížení do archiválí do sčítacích operátů neprobíhá tak, že by někdo vzal originál sčítacího operátu a tam natrvalo a navždy znehodnotil ty osobní údaje. Takže tady s tím pojmoslovím se tam pokoušíme nějakým způsobem vyrovnat. Dále tam máme definici bankovního tajemství, které vychází ze zákona o bankách a náš zákon o archivnictví s ním pracuje. Je tam definice biometrického a genetického údaje, které vycházejí z GDPR. Je tam jakýsi popis lékařského tajemství, což mimo jiné vyplynulo i jaksi z debaty v rámci toho minulého workshopu, kdy se ukázalo, že všichni sice tak nějak mají jako ponětí, co je lékařské tajemství, ale fakticky jsme na úrovni řeckých bájí a legend na téma Hippokratova přísaha, takže nějaké zdrojové ustanovení, které by nám řeklo, co je lékařské tajemství a jak by mělo být chráněno a zda vlastně jsou archiváři oprávnění nějakým způsobem operovat s lékařským tajemstvím, tak s tím se snažíme právě vypořádat v té kapitole základních pojmů. Dále je tam vydefinovaná ochranná lhůta, to je jasné, 30letá lhůta, odepření nahlížení jakožto proces, to znamená proces, který vyplývá mimo jiné tedy z paragrafu 38 zákona o archivnictví. Dále se snažíme vypořádat se jmenným rejstříkem, protože jmenný rejstřík je za prvé pojem spisové služby, ale za druhé samozřejmě pojem archivnictví jako takového, jako jedna vlastně z pomůcek.
subjekt údajů, což je klíčový pojem pro ochranu osobních údajů, protože to je ta osoba, ke které se ty údaje vztahují, a dále, co je to vlastně ten údaj o zdravotním stavu, a to z toho důvodu, že vlastně tady s tímto pojmem pracuje zákon o archivnictví, a tuším, že se teď nespletu, že to je v paragrafu 13. Takže tyto základní pojmy, abychom trošku o těch údajích, o které nám jde, primárně jsou to osobní údaje a citlivý osobní údaj, ale sekundárně tam máme nějaké další chráněné údaje, které mohou vlastně ty osobní údaje doplňovat, což je třeba to bankovní tajemství nebo právě údaj o zdravotním stavu nebo lékařské tajemství, tak s těmi se snažíme nějakým způsobem popasovat hned té úvodní kapitole. Druhá kapitola se věnuje archivním souborům s osobními údaji, tedy v České republice, a posouzení rizik. Byla tam, vlastně vymysleli jsme dvě kritéria, nabízejí se dvě kritéria, která jsme použili. Každý správce archivního souboru intuitivně vlastně dospěl ke stejné metodě. Jestliže řeší nějakou ochranu osobních údajů, tak samozřejmě použije parametr času a parametr obsahu. Jinak se bude chovat k novinovým výstřižkům z druhé poloviny 20. století a jinak se bude chovat ke sčítacím operátům třeba z roku 1991. Takže to kritérium je tam poměrně jasné, protože s ohledem na dobu vzniku samozřejmě rizikovost klesá, čím je ten fond starší, tak je samozřejmě mnohem méně pravděpodobné, že bude obsahovat osobní nebo dokonce citlivé osobní údaje nějaké žijící osoby. Ten obsah je také daný, máme archivní soubory, které prakticky nemohou obsahovat osobní údaje nebo nemohou obsahovat osobní údaje, které by byly předmětem ochrany podle té stávající právní úpravy. To jsou třeba ty fondy typu novinových výstřižků, ale také třeba mapové fondy a podobně. No a na druhé straně jsou už právě ty zmíněné sčítací operáty. Ta doba vzniku, tam jsme se inspirovali vlastně členěním, které tak, jak vlastně je používá PEVA, která tam nějaké takové časové mezníky pro archivní soubory v podstatě má inkorporovány. Takže za archivní soubory bez rizika si dovolíme považovat soubory, které mají dobu vzniku do roku 1918 včetně. Archivní soubory s nízkým rizikem, za ty bychom si v rámci té metodiky dovolili považovat soubory s dobou vzniku informace od 19 do roku 48 včetně. Tady ta hranice roku 48 není úplně stoprocentní, protože PEVA tam má někde u některých těch skupin vlastně přesahy. Takže někde ty fondy končí třeba až začátkem 50. let, ale v zásadě i tyto fondy by bylo možné považovat za ty archivní soubory s nízkým rizikem. Potom jsou archivní soubory se středním rizikem, což jsou nepochybně fondy, které vznikly po druhé světové válce do roku 1990 včetně, případně tedy do 1991. A samozřejmě archivní soubory s vysokým rizikem, ty se nám trošku vlastně už překrývají i s obecnou ochranou lhůtou, a to jsou soubory s dobou vzniku informace po roce 1990. Pokud jde o to obsahové kritérium, tak za archivní soubory bez rizika můžeme považovat právě různé ty výstřižky, archivní soubory zveřejněné nebo veřejně dostupné už jako dokumenty před uložením do archivu, ať už se jedná o katastry, různé sbírky, ale jsou tam samozřejmě výjimky v těch sbírkách, mimo jiné samozřejmě tam nelze začlenit sbírky matrik a podobné, tam naopak ty osobní údaje jsou přítomné velmi často.
Archivní soubory s nízkým rizikem, dominantní část tvoří archiválie bez osobních nebo citlivých údajů a osobní údaje se tam vyskytují jenom ojediněle. Střední riziko, to by byly soubory, kde se sice osobní údaje vyskytují, ale vyskytují se v jasně vymezených věcných skupinách typu personální agenda, prostě jsou snadno identifikovatelné, vlastně ty větve, řekněme, ty části archivních souborů, ve kterých ty osobní údaje nebo citlivé údaje se vyskytují. No a pak jsou archivní soubory s vysokým rizikem, kde prakticky nic jiného než právě archiválie s osobním nebo citlivým údajem jsou a tvoří vlastně podstatu toho fondu, což jsou typicky neanonymizované sčítací operáty, různé členské kartotéky, různé zdravotnické dokumentace, typicky justiční spisy, protože to jsou vlastně agendy 100% postavené na osobním údaji. Takže ty bychom považovali za archivní soubory s vysokým rizikem. Vzájemnou komparací toho časového a obsahového kritéria potom vlastně získáváme informaci o stupni toho nebo o měřítku vlastně toho rizika s tím, že pravidla vlastně vytvoření toho výsledku jsme si stanovili tak, že logicky jeli alespoň jeden z těch parametrů ve vyšším stupni, tak platí vždycky ten vyšší stupeň té rizikovosti. Tam, kde nelze určit časové rozmezí u těch skupin tematické evidence, se musí přihlížet samozřejmě u toho konkrétního fondu, jaký tam je ten skutečný časový rozsah. A pokud ten archivní soubor patří vlastně do skupiny tematické evidence, která má v názvu časovou hranici, ale přitom ten archivní soubor svým časovým rozsahem tu hranici překračuje, tak se musí stejně provést vlastně individuální posouzení. Takže výsledek, a je to vlastně ta první příloha té metodiky, podle evidence NAT jsme udělali vlastně, nebo jsme zpracovali rizika podle jednotlivých kódů, podle číselníku skupin tematické evidence. Takže tady vidíte typicky tedy ústavní, tu první skupinu, ústřední úřady, odborné organizace, zařízení, protože tam vlastně to časové kritérium není určené, tak je riziko vysoké. U té skupiny 010100, což jsou ale zařízení do roku 1918, tak je vyhodnoceno jako žádné. Tady máme další ukázku, jak vypadá vlastně ten seznam v té další části, takže vidíte třeba statistické úřady, riziko střední, ale s výjimkou samozřejmě sčítacích operátů. Čímž se dostáváme do další kapitoly, a to je kapitola, která se věnuje procesu, to znamená akvizice archiválií archivních souborů s osobními údaji. Takže je tam takový ten popis, co všichni archiváři, kteří vykonávají předarchivní péči, dobře znají, takže proces kartačního řízení, jaké jsou jeho parametry, uplynulá skartační lhůta, ale přinášíme tam trošku něco nového a to je také kritérium posouzení zákonnosti zpracování údajů u původce, což je implementace článku 6 evropského nařízení. Článek 6 vidíte na slajdu vpravo. To je takový ten rozstřel, jestli osobní údaje máte na základě zákonného zmocnění, nebo ten původce má na základě zákonného zmocnění, protože vykonává podle zákona nějakou agendu. To znamená, nepotřebuje souhlas na zpracování těch osobních údajů, nebo naopak ty osobní údaje má postavené jenom na základě souhlasu. To by se více týkalo zřejmě soukromoprávních subjektů, ale v některých případech se to může týkat i těch veřejnoprávních původců, kdy skutečně některé osobní údaje mohou spravovat jen na základě souhlasu. Takže tohle se snažíme trošku vlastně do toho procesu skartačního řízení připomenout, že tam vlastně tento parametr by měl být také trošku, měl by k němu být trošku přihlédnuto. Pak se popasováváme s výběrem archiválí ve skartačním, mimo skartační řízení a s tím tedy, jak ty informace v rámci skartačního řízení
informace o tom, že tam jsou osobní a další chráněné údaje, takže by měly v tom procesu skartačního řízení se tato informace objevit. Měla by se objevit ve skartačním protokolu. Prostě ten archiv by se měl dozvědět, že dostává takovýto trošku danajský dar. No a dále se tam vypořádáváme s limity článku 89, jak při akvizici, tak potom i při zpracování. Při skartačním řízení tam máme nějaká doporučení pro archiváře, zase kopíruje to již probíhající praxi, kdy ten archivář by se měl zaměřit na to, zda vlastně ty akvizované dokumenty, tedy archiválie, obsahují nějaké z těch chráněných informací, osobní nebo citlivé údaje nebo i jiné chráněné údaje, aby si tu informaci poznamenal. Také je třeba zjistit současně vlastně s akvizicí těch dokumentů, zda k tomu existují případně i jmenné rejstříky vedené původcem a měly by být součástí vlastně toho převzetí archiválií. Případně poznámka je, zda jde o ty obyčejné osobní údaje, nebo zda jde dokonce o nějaké citlivé osobní údaje, případně nějaké opravdu zvlášť chráněné údaje, ať už může jít o údaje nějakých osob nezletilých, nebo nějaké citlivé údaje na téma zdravotní stav a podobně. Dále by bylo je vhodné vlastně v rámci toho skartačního řízení se zaměřit na to, jaký je rozsah těch osobních údajů, protože zase jinak se chováme a jiné parametry bude mít akvizice archiválií v podobě sčítacích operátů. Tam asi Národní archiv by mohl dlouho vyprávět, jak vypadá akvizice sčítacích operátů a jaké peripetie jsou s tím spojené, kdy opravdu to vyjednávání na téma ochrany osobního údaje až někdy nabývá až absurdních rozměrů a je skutečně nedílnou součástí vlastně toho akvizičního procesu, kdy opravdu se nevyjednává až tak o tom, co se převezme, ale v jakém rozsahu a jak s tím bude ten archiv následně moci vůbec nakládat. Takže to jsou parametry, které u běžného skartačního řízení prakticky nemáte šanci zažít, ale v některých případech tam nastávají. Dále úvaha o tom, zda je účelné a možné provést minimalizaci či pseudonymizaci osobních údajů, aniž by došlo ke znehodnocení trvalé hodnoty budoucí archiválie. To je proces, který asi nemáme úplně zažitý z analogových postupů, ale v těch elektronických to je proces, bych řekla, který bude naprosto standardní, protože někdy opravdu není úplně nejcennější vlastně ta informace, která je vázána na konkrétní fyzickou osobu, ale někdy je podstatnější, že máte vlastně komplexní data a stačí, že jsou ta data klidně i anonymizovaná, že nejsou vázána na konkrétní jednotlivce. Takže tady bude se to týkat asi více toho elektronického prostředí, ale dá se předpokládat, že skutečně tam ta minimalizace, kdy archiv vezme k trvalému uložení vlastně jenom část těch dat a nebude se trápit s nějakými rozsáhlými osobními nebo dokonce citlivými údaji, protože ten datový set může mít výpovědní hodnotu, aniž by tam ty osobní údaje měly. Dále zvážit možnost využití technických a pseudonymizačních prostředků při zpracování v archivu. To se týká zase více vlastně i těch elektronických souborů dat, kdy i v případě, kdy dojde tedy k převzetí kompletního souboru, který lze identifikovat potom jednotlivé osoby, také přemýšlet, jakým způsobem vlastně budou takovéto soubory zpřístupňovány. A také zvážit, jak bylo vlastně zmocnění toho původce ke správě osobních údajů a citlivých osobních údajů. To jsou takové ty situace, kdy můžete mít osobní nebo citlivé osobní údaje vlastně v nabídce třeba i od soukromých osob, které k ním přišly někdy docela jako podivným způsobem. Takže trošku si jako pořešit,
jestli ten původce byl dostatečně legitimní ke správě a ke zpracování těch osobních údajů. Tak, potom je tam ještě jedna část z důvodu budoucího zpracování zvážit, a to se týká zejména soukromoprávních původců v rámci vlastně toho smluvního vztahu, ať už je ta nabývací smlouva, smlouvou kupní, darovací nebo smlouvou úschově, tak jestli jsou tam nějaké podmínky, které se týkají zpracování a zpřístupňování a také ochrany osobních údajů. Tady znovu upozorňuji, že i ti soukromoprávní původci někdy mohou být v naprosté blažené nevědomosti, že vlastně spravují nějaké údaje, ke kterým úplně nemají tedy dostatečná práva, a jejich představa o tom, co může a nemůže být zpřístupňována, může být naprosto laická a naivní, takže je třeba si tady v těch situacích dávat pozor a nějakým způsobem se snažit to řešit už v momentě, nebo řešit to správně už v momentě vlastně vytváření té smlouvy. Mezi další kapitolou je minimalizace osobních údajů při výběru a zpracování. Mezi nástroje minimalizace podle evropského nařízení patří pseudonymizace a anonymizace, a samozřejmě mezi ní patří také řízený přístup k informacím v archiválích a o archiválích, a to na základě rolí. Jde nejenom o archiválie, o obsah vlastních archiválií, ale jde také o pomůcky, které někdy mohou samozřejmě obsahovat natolik komplexní informace, že už nemusíte vidět ani tu originální archiválii. Typicky jsou to třeba soudní rejstříky a podobné. Takže to jsou vlastně tři přístupy, jakým se nějak popasovat s ochranou osobních údajů. Takže minimalizace při výběru, té už jsme se věnovali. V zásadě je třeba si uvědomit vlastně všechna ta rizika při výběru, která tam mohou s tím souviset. Výběr je dán zákonem, takže vybíráme vlastně podle kritérií, která jsou nám všem asi v rámci předarchivky známá, prostě dokumenty trvalé hodnoty z hlediska hospodářského, politického a tak dále. Definice je dána. Parametry jsou v paragrafu 4 a 5 a potom v přílohách 1 a 2 archivního zákona, kdy tedy vybíráme archivní soubory, ale archivní soubory nevybíráme jenom proto, že by případně obsahovaly osobní nebo citlivé údaje. Někdy je to takové to kouzlo zakázaného ovoce, že někdy bychom mohli mít tendenci vybrat dokumenty za archivály jenom proto, že tam je něco, k čemu bychom se běžně jako občané nedostali. Takže tohle trochu eliminovat, držet se skutečně vlastně těch zákonných parametrů výběru. Při výběru databází, už jsem to také trochu zmínila, zvážit vlastně rozsah, zda je nezbytné mít tedy skutečně plný rozsah, včetně těch osobních údajů, protože někdy jsou naprosto zbytné. Když jde o minimalizaci osobních údajů při zpracování, tak tady jsme vycházeli trochu ze základních pravidel, takže jsme vyšli z těch tří základních vlastně skupin, třídění, pořádání, popis, ale přidali jsme ještě jednu, a to je digitalizace. Pokud jde o třídění, tak kupodivu při zpracování osobních údajů třídění má docela značný vliv, protože vycházejíc tedy ze základního parametru buď provenienčního nebo pertinenčního principu, tak správná identifikace vlastně původce toho archivního souboru nám do značné míry může vyřešit některá sporná místa. Například, když akvizujete archivní soubor od fyzické osoby, která z nějakého důvodu ale má vlastně v držení úřední materiály. To není vůbec neobvyklá situace, to je situace, kterou myslím si, že každý archivář ve své praxi zažil. A jde o to, jakým způsobem s takovými dokumenty nebo archiváliemi následně zacházet a jak je vlastně zařadit do správného archivního souboru. Přičemž se objevují samozřejmě různé názory, nechat tedy v rámci tady toho
archivního souboru toho soukromoprávního původce té fyzické osoby, nebo naopak zařadit ke správnému původci, tomu původnímu třeba úřadu. Správný postup je samozřejmě zařadit tomu původnímu úřadu, protože potom ty parametry pro nahlížení jsou diametrálně odlišné. Pokud byste akvizovali od fyzické osoby a ona vám v rámci té smlouvy upravila parametr nahlížení, tak by se vám také krásně mohlo stát, že vám ten fond zamkne, ačkoliv by měl být třeba pro původce jakožto jeho materiál pro tu veřejnoprávní organizaci přístupný, nebo naopak tam nastaví parametr, že ho otevře, ačkoliv by měl být podle parametrů toho skutečného původce by měl být trošku omezený v nahlížení. Takže tady vlastně to správné zařazení je docela, docela důležitá věc a v té praxi archivní se objevuje. Další část je tedy pořádání. V rámci pořádání se nabízí to, co jsme už si tady říkali v rámci té akviziční procedury. To znamená zjistit, zda tam jsou osobní údaje, zjistit, jaké jsou parametry vlastně případného smluvního pozadí akvizice toho archivního souboru, jestli jsou tam nějaké parametry pro nahlížení, které řeší nebo neřeší ochranu osobních údajů, jaký byl spisový plán, jestli tam bylo nějaké schéma třídění, které pracovalo se skupinami, které obsahují osobní údaje nebo citlivé osobní údaje, při přeskupení identifikovat, zda tam vlastně ty chráněné údaje se někde vyskytují. No a potom v souvislosti s tím, co jsem ukazovala už před chvilkou, posoudit vlastně rizikovost toho fondu, případně nějakých částí toho fondu v rámci toho obecného hodnocení skupin tematické evidence, případně jestliže ten fond je nějakým způsobem trochu asymetrický, vybočuje z těch základních vlastností, tak si tam provést vlastní individuální posouzení. Další částí je popis, takže tam jsme dali nějaké parametry, vlastně spíš ty pozitivní, to znamená, co můžeme publikovat, které osobní údaje můžeme jaksi trošku bezelstně sdílet v rámci zpracování archivního fondu, takže jsou tam vyjmenovány nějaké typické skupiny jako osobní údaje původců archivních souborů evidovaných v evidencích NAT, protože se objevovaly i dotazy, že vlastně v rámci ochrany osobních údajů bych nemohla publikovat ani název archivního souboru. To bychom se dostali asi na velké scestí. Osobní údaje v úvodech a tirážích archivních pomůcek, ale také osobní údaje jména, příjmení, například autorů fotografií a podobně. Zase objevovaly se dotazy, vlastně nemohu sdělovat, protože, ale tam bychom se dostávali už potom do rozporu s autorským právem. Takže tady je nějaký takový seznam, co naopak vlastně pozitivně publikovat můžeme. No a ten čtvrtý bod, jakožto nástroj minimalizace osobních údajů při zpracování, je věnovat se v rámci procesu digitalizace, tak se věnovat mimo jiné také parametru osobního údaje, to znamená posoudit, zda ten archivní soubor, který je určený k digitalizaci, obsahuje osobní údaje a rovnou si připravit vlastně i proces, na kterým se s problematikou osobních údajů při digitalizaci vypořádám, to znamená nějaké anonymizační postupy, které by tam měly být, tedy respektive pseudonymizační postupy, které by tam měly být připraveny. Minimalizace prostřednictvím řízeného přístupu k informacím v archiválích a o archiválích na základě rolí, to je v podstatě trochu kyberbezpečnost, protože z hlediska kyberbezpečnosti je důležité systémově přistupovat vlastně k různým množinám osobních nebo respektive vůbec k různým elektronickým systémům na základě rolí a na základě těch rolí potom máte různá přístupová práva a také různá editační práva, takže dodržování vlastně tady těch parametrů ruku v ruce jde
i s tím zpřístupňováním, případně nakládáním s osobními údaji. Takže taková ta cílená vlastně cílené řízení vlastně přístupu, ať už do depozitářů s analogovými archiváliemi nebo k digitalizátům v rámci různých úložišť v rámci archivů, případně samozřejmě role v rámci Národního archivního portálu a v rámci digitálního archivu, takové to nezdílení hesel, protože každý ten krok a každé to nahlížení sekundárně i do těch osobních údajů se nějakým způsobem mapuje. Při pravidla minimalizace při předkládání archiválie s osobními a citlivými údaji k nahlížení, ty v podstatě máme nějakým způsobem už upravená v paragrafu 37-38 archivního zákona, takže to jsou takové ty základní procesy, jde-li o osobní údaj, stačí vlastně pasivní souhlas, to znamená oslovím osobu, žijící osobu, když se mi neozve, mohu zpřístupnit. Naopak u osobního citlivého údaje je aktivní souhlas, to znamená, jestliže se mi ta osoba neozve, má se za to, že nesouhlasí s nahlížením, nemohu zpřístupnit. Pak jsou tam fondy z výjimky, dneska paragraf 37 odstavec 5 a sčítací operáty, které mají daný jediný postup, a to je ta pojmoslovně použitá anonymizace, fakticky pseudonymizace. Další parametry potom archiválie nespracované, fyzicky poškozené, nebyl dán souhlas, tak jsou dány v paragrafu 38. A v paragrafu 38 odstavec 5 je také další výjimka, to znamená pro ty subjekty veřejnoprávní, v podstatě pro veřejnoprávní původce a územní samosprávu, možnost křížového nahlížení do archivních souborů, které vznikly tady z té množiny původců. Takže tam jsou nějaké parametry, které můžeme považovat za určitou implementaci těch pravidel minimalizace. Co jsme se pokusili, a doufám, že nám to nebude mít nikdo za zlé, je implementovat takovou tu zahraniční praxi, kterou české archivy a čeští archiváři stejně používají, ale nemají proto vůbec nikde žádnou oporu. Předpokládám, že všichni asisté už narazili na informaci, že v zahraničí, zejména ve Spolkové republice Německo, jednotlivé spolkové země, ale mají to i další země, třeba Maďarsko a další, mají zakotvený takový ten princip ochrany osobních údajů, základu, jsou tam mírné niance v rámci jednotlivých spolkových zemí. To vypadá tak, že máte nastavený takový mechanismus zpřístupňování archiválí s osobními údaji, kdy se zpřístupňují 10 let po smrti té osoby. Pokud neznáte datum úmrtí, tak se zpřístupňují 100 let od data narození a pokud neznáte ani datum úmrtí, ani datum narození, tak třeba 60 let, někde to je třeba 80 let od data vzniku spisu. My nepoužíváme 10 let po smrti, protože u nás ta časová hranice je jasně daná. Osobní údaje, citlivé osobní údaje lze zpřístupnit v okamžiku, kdy vlastně padá, kdy ta osoba zemře. Takže ta desetiletá lhůta by tam nedávala smysl, protože bychom šli nad rámec zákona. U nás ta ochrana opravdu je živý, mrtvý. Ta 80-letá nebo 60-letá od vzniku spisu nám nic neřeší, protože pokud by šlo o spis, který by se týkal narozené osoby, tak samozřejmě bychom prolomili ochranu osobního údaje velice brzy. Takže jediné, co se u nás tak trochu dá použít a co skutečně archiváři v praxi používají a dospěli k tomu vlastním rozumem a vlastní praxí, je taková ta stoletá lhůta od data smrti. Není to samoučelné, není to, že bychom, pardon, od data narození. Není to samoučelné, že bychom si tak jako vymýšleli. Archivy se většinou opravdu snaží dodržet ty postupy v paragrafu 37 zákona 499, to znamená oslovit tu osobu, získat její souhlas, ať už aktivní nebo pasivní.
ale v některých případech to samozřejmě není možné, protože přece naším územím dějiny někdy procházely velmi hekticky a máme tu poměrně velkou migraci a velkou fluktuaci obyvatel. Takže spoustu osob nejste schopni skontaktovat, protože neznáte jejich současné datum, současnou adresu pobytu. Ať už to mohou být odsunutí sudečtí Němci, mohou to být příslušníci cizích armád, mohou to být emigranti a další osoby, takže tam nemáte šanci získat souhlas, protože prostě tyto osoby neprocházejí českými registry. A přitom můžou žít 1 kilometr za státní hranicí. Takže a jsou samozřejmě třeba i občany Evropské unie, nepochybně na ně ta ochrana osobního údaje dopadá také. Ale vlastně nemáme žádný mechanismus, jak získat ten souhlas. Takže to je ta 100letá lhůta, takže tu jsme se tam pokusili nějakým způsobem jako doporučenou implementovat s tím, že opravdu ty dvě ostatní, to znamená 10 let po smrti a 60 let od vzniku spisu, nepovažujeme za vhodné do českého prostředí nějakým způsobem implementovat, ale tu 100letou v případě, že jsou vyčerpány všechny ty procesy paragrafu 37, to znamená nelze dohledat kontakt na tu osobu, tak ten 100letý mechanismus se domníváme, že je relativně použitelný. Další kapitola se věnuje účelu nahlížení. Účel nahlížení úřední a soukromí, ten je vám jasný už mimo jiné z badatelských listů, kde je to jako základní členění. Vtipem vlastně účelu nahlížení je, že z titulu správného účelu nebo z titulu toho účelu, pokud přistupujete soukromně nebo pokud přistupujete úředně, tak máte různé režimy a různý výsledek toho, jak získáte informaci o osobním údaji. Takže pokud je účel nahlížení úřední, tak získáváte přístup k osobním, případně citlivým osobním údajům v archivním souboru toho svého původce, do kterého zastupujete v plném rozsahu. Tam žádná ochrana toho osobního údaje není. Stejně tak, pokud by šlo o to křížové nahlížení veřejnou správou na základě paragrafu 38 odstavec 5, tak tam se také neimplementuje vlastně ochrana osobního nebo citlivého údaje. Takže jestliže někdo přistupuje v roli zaměstnance úřadu, tak ta pozice z hlediska ochrany osobních údajů jeho je velmi komfortní, protože on má přístup vlastně k plným datům. Proto je důležité si uvědomit, kdy je to nahlížení úřední jako opravdu, kdy to splňuje ten parametr. Takže musí být tedy dán ten účel nahlížení jakožto úřední. Ten původce je vlastně tady potom v roli tedy toho badatele a ten archivní soubor k němu tedy má teda nějaký vztah, anebo je to ten parametr paragrafu 38.5. Je důležité si hlídat, někteří badatelé, a zase to znáte určitě ze své vlastní praxe, sice pracují pro různé úřady, které splňují parametr toho úředního, toho veřejného, veřejnoprávního původce, ale ve skutečnosti si ze své úřední pozice, jak si pěstují své soukromé badatelské agendy a své koníčky a tím pádem je třeba odlišovat právě tu roli, v jaké ten badatel vystupuje, jestli je skutečně tam na základě pověření toho svého zaměstnavatele, anebo jestli přichází jen s maskou úředníka, ale je tam vlastně za soukromým účelem. Soukromé nahlížení do archiválí, to už jsme tady zmiňovali, ty parametry jsou dány v paragrafu 37, výjimka respektive ochranná lhůta v paragrafu v odstavci 1, 30 let a potom to nahlížení do osobních a citlivých osobních údajů a ty výjimky, které jsou tam dány. Máme tady potom část vlastně v té kapitole věnovanou nahlížení za soukromým účelem prostřednictvím původce. To jsou zase situace, se kterými se mnozí z nás setkali. Fond, respektive archiválie, bychom běžnému badateli nemohli zpřístupnit, protože obsahují, buď jsou v ochranné lhůtě, nebo obsahují nějaké chráněné informace, ale badatel z nějakých důvodů, i my sami třeba cítíme, že by měl asi mít nějaký nárok na to vlastně do toho souboru nahlédnout.
Typicky může jít třeba o majetkové věci, kdy někdo se stane vlastníkem nemovitosti, potřebuje nahlédnout do archivního souboru, ale ten je plný osobních údajů vlastně toho předchozího majitele a podobné situace. Takže my musíme rozlišovat, kdy dochází k nahlížení do dokumentů a spisu ještě u původce. Může to být i třeba situace, kdy jsou už vybrané za archivály, ale ještě nejsou předané, protože to jsou parametry nahlížení do spisu podle jiného vlastně procesního předpisu, ať už podle správního řádu nebo podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Potom nahlížení do kopií archiválí poskytnutých původci, to znamená, archiv si zjednoduší tu cestu, to znamená, vrátí kopii archiválí původci a tento potom zpřístupní tomu žadateli, nikoliv už podle archivního zákona, ale právě podle zákona o svobodném přístupu k informacím nebo případně i podle správního řádu vytvořili na to spis. Na základě nahlížení na základě plné moci původce, to znamená původce dá vlastně tomu žadateli jakési zmocnění a posune ho vlastně trošku do té své vlastní role, ale tam je třeba, aby ten původce si byl plně vědom toho vlastně, co činí a jaká tam jsou rizika a do čeho tedy má být nahlíženo. Ta plná moc je potom součást, je to příloha číslo 3 té metodiky. Pak je tam kapitolka věnovaná nesprávným interpretacím účelu nahlížení. To je dlouho a leta letoucí tradovaný omyl české právní úpravy, kdy tam je vědecké nahlížení, které se povoluje, které může povolit ředitel archivu pro případ přístupu do nespracovaných archivních souborů. Ale ten paragraf 38, tak jak je konstruován, nepřipouští, že by tam mohly být prolomeny, že by tam mohla být prolomena ochrana osobního nebo citlivého údaje. No a potom je tam nařízení, nahlížení do archiválí podle archivního zákona a právo na přístup k informacím podle informačního zákona. To je takové to poperme se podle toho, jestli je to podle 106 nebo podle zákona o archivnictví. Takže je tam vysvětlená ta pozice, kdy zákon o archivnictví je lex specialis k informačnímu zákonu. Tak a já mě začíná honit čas trochu, takže pak je tam kapitola věnovaná povinnostem archiváře při ochraně osobních údajů a důsledky jejich porušení, včetně porušení mlčenlivosti. Je tam tedy rozebráno za prvé odpovědnosti, za druhé, jakým způsobem vlastně ten archivář, podle jakých právních předpisů vlastně na něj ta mlčenlivost dopadá, protože to není zdaleka jenom zákon o archivnictví, je to také zákoník práce, je to také zákon o státní službě, je to také kontrolní řád, je to také správní řád. Tak. Potom je tam kapitola pseudonymizace, anonymizace v analogové a elektronické podobě, pseudonymizace v analogové podobě, včetně, je tam popis vlastně včetně toho trošku nahlouplého návodu, ale zase německá praxe nás přesvědčila, že když si něco popíšeme, tak i hloupý návod je návod, kterým se lze řídit, to znamená takové to začerni a udělej druhou kopii. A pak je tam pseudonymizace v elektronické podobě, kde je vysvětleno, o co jde a jak by se teda měla provádět v rámci databází na digitalizátech a případně u archiválí, které jsou digital born. Pak je tam část věnovaná anonymizaci, ta není nějak rozsáhlá, protože anonymizace to znamená to, že se těch údajů opravdu skutečně natvrdo zbavíme navždy a už je nikdy nemáme k dispozici, tak v té analogové podobě je to samozřejmě naprosto minimální situace, ale v té elektronické podobě tyto situace sice zřídkavě, ale již v archivech nastávají, například právě v souvislosti se sčítacími operáty, kdy ještě před předáním k trvalému uložení došlo a dochází k anonymizaci, to znamená nevratnému zničení těch konkrétních osobních údajů, dochází ke vlastně na základě zákona. Takže jsou to situace zřídkavé, ale existují, takže jsme se jim tam také věnovali. Pak je tam ta oblíbená praktická část, jsou tam skutečné archiválie, které ale protože jsou publikovány, mají být publikovány veřejně.
A přece jenom podle nálezu ústavního soudu sice se říká, že můžeme sice nahlížet do archiválí, ale rozhodně nemůžeme zveřejňovat. Tak tam, kde jsme demonstrovali vlastně pseudonymizaci, tak i ta levá strana té ukázky je ve skutečnosti trošku sfalšovaná. Prostě nejsou to skutečné osoby. Provedli jsme tam úpravu, takže je tam vlastně výměna těch osob. Ale chtěli jsme ukázat, jak v konkrétní situaci vlastně ta pseudonymizace, respektive ta anonymizace na té kopii, jakým způsobem se provádí. Tady je to ukázka přihlášky za člena Komunistické strany Československa, což je fond zmínky paragrafu 37 odstavec 6. Takže je volně přístupný k nahlížení, ale není volně přístupný ke zveřejnění, nedá se jen tak snadno vyvěsit. A i v této archiválii musí být provedeno začernění, a sice začernění rodného čísla, protože navzdory paragrafu 37 odstavec 5, navzdory tomu, že ten fond je volně přístupný, tak rodné číslo má vlastní právní úpravu lex specialis a nelze ho tímto způsobem zveřejnit nebo zpřístupnit. Takže i v archiválii, která je jinak volně přístupná k nahlížení, musí být proveden vlastně tento zásah. Takže jedna z takových ukázek. Pak tady máme krajský soud, takže tady zase ukazujeme, co by mělo být tedy začerněno. Takže samozřejmě ne ty osoby, které jsou tam jaksi zástupci té veřejné správy, té soudní moci, ale samozřejmě všichni, kterých se to týká a kterým lze ty osoby identifikovat. Tak, potom tady máme katalogový list, který jsme zase nějakým způsobem připravili. Upřímně řečeno, nevím, jestli by potom mělo úplně smysl ten list vlastně zpřístupňovat. Samozřejmě jde o zpřístupnění cizí osobě, nikoli v té osobě, které se ten katalogový list týká. Pokud by šlo o nahlížení tou osobou, o jejíž osobní údaje se jedná, tak tam taková ochrana není na místě. Tak, potom tady máme přílohy. Tu přílohu 1 už jsem vám ji vlastně ukazovala v průběhu, to je ta evidence PEVA a vyhodnocení rizikovosti. Potom je tam návod, tady děkuji kolegovi Rektoríkovi, který mi pomohl sepsat takový návod, jak vlastně popsat nebo jak zanést informaci o existenci nebo o přítomnosti osobních nebo citlivých údajů do popisu obsahu vlastně těch metadatových souborů. A potom je tady v závěru ta plná moc. A to je všechno, takže já vám děkuju za pozornost a překročila jsem jenom o 10 minut, tak doufám, že mě kolega neuškrtí. Děkuju. Tak, já děkuju Karolíně za tuto podrobnou prezentaci. Já zaznamenal jsem některé dotazy v chatu. Já bych užil jinou formu teď Zoomu, než třeba na kterou jsme podívali v těch minulých letech. Takže pokud máte nějaký dotaz, rozmyslete ho, napište ho do té záložky Q&A, Questions and Answers. My je vlastně počítáme tady i s tím teď časovým posunem, že otázky zodpovíme vlastně v té části po prezentacích. Máme tam poměrně dostatek prostoru na diskuzi. Takže já bych v tuto chvíli dal slovo druhé přednášející, kterou je magistra Markéta Munková ze Státního oblastního archivu v Praze, která nám představí právě zpracování, to posouzení, nastavení práv a povinností, jakožto další z těchto zpracovaných metodik. Já všechny zdravím, dobrý den. Doufám, že mě slyšíte. A já takhle zazdílím, doufám, že je i všechno vidět. Já představím druhou naší metodiku zpracovávanou v rámci projektu bezpečnostního výzkumu. Jak uváděla Karolína,
tak vlastně tady ta metodika je skutečně obecnější. Není to taková praktická příručka pro běžný každodenní život archiváře, tak jako ta první metodika. Jedná se o metodiku, která navazuje na obecné nařízení nebo také GDPR, které se stalo 25. května 2018 závazným pro celou Evropskou unii, včetně České republiky. Archivy tenkrát jako správci osobních údajů implementovaly pravidla GDPR do svých procesů. A to ještě před nabytím účinnosti tady toho obecného nařízení. To má samozřejmě přímou účinnost. Tenkrát k té implementaci došlo vlastně zejména v oblasti provozní, jako byla například personální agenda, smluvní agenda, audit, ekonomicko-provozní záležitosti nebo spisová služba a další. Ale částečně tedy i v té oblasti archivní, například výběr, evidence, badatelna, nahlížení a další. Tenkrát vlastně archivy zpracovávaly takzvané záznamy o činnostech zpracování. Ty by měly být i zveřejněny na webových stránkách archivů. Určili své pověřence a přijali konkrétní interní předpis, který se týkal právě ochrany osobních údajů podle GDPR. Co se ale neprovedlo, a to je předmětem této metodiky DPIA, to byla vlastně analýza nakládání s osobními údaji, kterou upravuje článek 35 GDPR. A tedy ty některé činnosti archivní, kterým v této metodice budeme říkat také operace zpracování, které mají nebo mohou mít za následek vysoké riziko pro práva a svobody fyzických osob. A tyto druhy operací vlastně nebyly posouzeny v té první vlně implementace GDPR. A to jak v té oblasti provozní, tak zejména v oblasti archivní. Tomu se tedy věnuje tato metodika. To celé posouzení, které budu teď prezentovat, jsem pojmenovala, nebo jsme pojmenovali jako takové obecné posouzení, které obsahuje to konkrétní posouzení vlivu, které tvoří přílohu toho obecného posouzení, k tomu se za chvíli dostanu. Toto obecné posouzení má tedy za cíl dokončit nastavení práv a povinností plynoucích z GDPR pro archivy a zaceluje tedy takovou mezeru v rámci té agendy provozní a archivní u operací, které vlastně splňují tu podmínku vysoké rizikovosti pro subjekty údajů. Účelem je tedy provést určitý nastavení práv a povinností, které plynou z GDPR pro archivy, a to posouzením vlivu podle toho článku 35 GDPR. DPIA, tak jak často označujeme to posouzení vlivu, je zkratka anglického Data Protection Impact Assessment, neboli posouzení vlivu na ochranu osobních údajů. A o co vlastně jde? Cílem té DPIA je, aby správce osobních údajů, který zvažuje zahájení nového zpracování osobních údajů nebo významnější změnu toho dosavadního zpracování na ochranu osobních údajů, vlastně určil, jestli ty připravované nebo měněné činnosti vytváří anebo zesilují rizikovost pro subjekty údajů. Takže jde o určitou analýzu rizik nakládání s osobními údaji, a to u operací, a já to pořád opakuji, ale to je ten základní rozdíl oproti té původní specifické metodice kolegyně Šimůnkové. Jedná se o skutečně operace zpracování, které splňují podmínky vysoké rizikovosti zásahu do sféry ochrany osobních údajů. Ty podmínky té vysoké rizikovosti budu popisovat dále, ale jen takhle na úvod, aby ta představa byla trochu konkrétnější. Jedná se třeba o
o situace, kdy archiv provádí zpracování citlivých údajů nebo údajů vysoce osobní povahy. Jo? Nebo kdy se zpracovávají údaje, které se týkají zranitelných subjektů údajů, třeba oběti trestných činů nebo zdravotně postižené osoby a další citlivé osobní údaje. Dále k tomu později tedy. To obecné posouzení se skládá podle toho článku 35 GDPR ze čtyř základních etap. Jednak se jedná o vlastně čas, kdy dochází ke shromažování informací o zpracování těch osobních údajů, pak je tam provedena určitá analýza toho, zda je vůbec povinné zpracovávat toto posouzení vlivu. Třetí etapou je samotné zpracování posouzení vlivu v přílohách 3A a 3B. A potom čtvrtá etapa monitorování, dodržování, opatření a pravidelné revize posouzení vlivu. Tak pro koho je vlastně toto posouzení vlivu určené? Došli jsme k závěru, že vlastně toto posouzení podle článku 35 je zpracováno pro potřeby veřejných archivů v České republice. Tuto metodiku v podstatě ale mohou využít také soukromé archivy v případě, že vlastně vytvářejí ty operace zpracování, které splňují tuto uvedenou podmínku vysoké rizikovosti. Obecné posouzení je koncipováno jako už zpracované posouzení vlivu pro všechny archivy tak, že v současné době už nebude potřeba, aby archivy činily vlastně žádné kroky ve směru tedy tohoto posouzení vlivu při provozních i archivních činnostech. Jo? Jde tedy o to, že my jsme to posouzení vlivu provedli a archivy ho tedy budou mít hotové. Současně bude sloužit jako vzorové posouzení. To znamená, v té příloze 3B, ke které se také později dostanu, vlastně budou mít archivy k dispozici vzor toho, jak v budoucnu posoudit, zda ty připravované, měněné, zamýšlené operace zpracování, tedy ty nové činnosti, které se budou zavádět do praxe archivů, zda mají nebo nemají tedy vliv na dopad na osobní údaje konkrétních osob a zda jsou tedy rizikové. Jak už jsem uvedla, to posouzení se zabývá dvěma oblastmi zpracování, a to jak oblastí archivní, tak oblastí provozní. Posouzení vlivu je vlastně koncipováno jako metodika certifikovaná, to už kolegyně Šimunková také uváděla. Skládá se vlastně z části z nějakého úvodu, který vysvětluje, z jakého důvodu se toto obecné posouzení provádí, k čemu slouží, co je jeho cílem. V preambuli se uvádí tedy, na které archivy, kterým archivům je určeno, a vysvětluje tedy určitá východiska, z čeho vycházela, jakým způsobem byla provedena. Nakonec jsme se rozhodli i pro výklad pojmů. Je to podle mě vhodné, když tedy i tato druhá metodika obsahuje výklad pojmů, i když se v některých pojmech tedy shoduje s údaji, které budou i v té první metodice konkrétní. No a potom obsahuje ty jednotlivé etapy, o kterých jsem mluvila, to znamená to shromáždění těch údajů, analýzu, zda je posouzení nutné, samotné posouzení vlivu a tedy ten monitoring nebo revizi těch opatření. Tak v podstatě ta první a druhá etapa, kterou jsme v tom obecném posouzení spojili do jednoho celku, je to shromáždění těch informací o archivech, o těch operacích zpracování a provedli jsme tu analýzu, zda je to posouzení povinné. Jednak uvádíme, co stanoví článek 35 GDPR, potom se zaměřujeme na archivy jako na
vlastně správce osobních údajů. Dále se zabýváme tím, jaké operace zpracování osobních údajů ten archiv provádí, a dále provádíme určitou komparaci s tím zveřejněným seznamem operací, které podléhají tomu posouzení vlivu. Tady jen pro příklad, co obsahuje vlastně článek 35 GDPR. On vlastně stanoví, že správce provede před zpracováním posouzení, provede před těmi jednotlivými operacemi zpracování, které jsou splňují tu podmínku vysoké rizikovosti, posouzení vlivu na ochranu osobních údajů. Současně nám článek 35 GDPR připouští, že pro soubor podobných operací zpracování, které představují to podobné riziko, může stačit jenom jedno posouzení. Z toho jsme tedy také vyšli a to tedy rovněž aplikujeme. Nazvali jsme to one for all, tedy domníváme se, že toto posouzení zahrnuje všechny operace zpracování, které vlastně činí veřejné archivy, a proto je použitelné pro všechny. Tak. Tak, paragraf 78 zákona o archivnictví stanoví, že archiv je povinen plnit úkoly stanovené správci osobních údajů podle zvláštního právního předpisu. Tím je zákon o zpracování osobních údajů. Archivy tedy vystupují v roli správci osobních údajů, a to ve dvou rovinách. Jednak jako správci osobních údajů, které získají při správě a provozu archivu, jak už jsem uváděla, personální oblast, smluvní oblast, takže od dodavatelů při výkonu spisové služby, a potom v rovině archivní, a to je při tom výběru, při evidenci, ochraně, uložení a zpřístupnění archiválií. Pokud se hovoří o zpracování osobních údajů archivem, nelze hovořit o jakýchkoliv úponech. Ve smyslu GDPR se rozumí, že takovou činností už musí být tedy určitá sofistikovanější činnost, specifická, nemělo být o nahodilou činnost, kterou správce s osobními údaji provádí, ale mělo by jít o činnosti prováděné za určitým účelem a z určitého pohledu, tedy tak činí systematicky. Podle paragrafu 5 zákona o ochranu osobních údajů je správce, tedy v tomto případě archiv, vlastně oprávněn zpracovávat osobní údaje, pokud je to tedy nezbytné pro splnění jeho povinností. V tomto případě jsou archivy tuto podmínku tedy splňují, protože povinnost je vlastně tato povinnost je archivům stanovená archivním zákonem, a tedy archivy jsou oprávněny zpracovávat osobní údaje fyzických osob. Například v paragrafu 35 zákona o archivnictví se stanoví, že vlastně pro účely ochrany archiválí jsou veřejné archivy oprávněny zpracovávat osobní údaje žadatelů o nahlížení v rozsahu jména, po případě jmen a příjmení, data místa narození, adresy místa pobytu. Prostě je tam to zmocnění každopádně uvedeno. Toto zmocnění je pochopitelně uvedeno i v jiných právních předpisech specifických, například pro tu provozní oblast. Tak. Je potřeba říct, že vlastně archivy jsou osobami, od právnickými osobami v podstatě odpovědnými za nakládání s osobními údaji. Tedy ta odpovědnost je vždycky na tom archivu jako na subjektu. Archivy provádí řadu opatření. Vlastně archiv jako správce odpovídá za dodržování zásad zpracování. Ty zásady byly zpracovány vlastně už v té první vlně té implementace, jsou ale i součástí vlastně tohoto obecného posouzení jako příloha číslo 1.
a tedy archiv odpovídá za jejich dodržování. Archiv odpovídá rovněž za dodržování povinností upravených tedy tím obecným nařízením a za zabezpečení údajů. Je vlastně povinen přijímat řadu technických a organizačních opatření a současně vlastně musí být dodržována zásada minimalizace údajů, přičemž k realizaci této zásady mohou sloužit prostředky, jak uváděla kolegyně Šimunková, například pseudonymizace nebo anonymizace. Ty zásady zpracování osobních údajů v archivních souborech jsou přílohou číslo 1 tohoto posouzení. Tady to obecné posouzení vlivu obsahuje kapitolu, která se týká zpracování osobních údajů nebo citlivých osobních údajů v archivních souborech péči archivů, ale rovněž při té provozní činnosti. Tedy obě dvě tyto kapitoly jsou v tom obecném posouzení popsány. Operace zpracování v podstatě jsou popsány v příloze číslo 2 tady toho obecného posouzení, které formou excelovské tabulky popisuje jednotlivé vlastně činnosti, které archivy provádí. Tato tabulka obsahuje řadu údajů, kromě jiného název té činnosti nebo aktivity, kód podle registru práv a povinností, účel zpracování a právní titul. Vlastně tento seznam operací zpracování byl také částečně připraven už při té první implementaci GDPR právě pro naplnění informační povinnosti podle článku 13 GDPR. Tedy my jsme vlastně tento seznam těch aktivit měli připravený už ke dni nabytí účinnosti toho GDPR, tedy už v roce 18. Teď je tedy doplněn a zrevidován a bude k dispozici tedy archivům rovněž jako příloha tedy toho obecného posouzení. Ta přehledová tabulka tedy zaznamenává jednak ty archivní činnosti a současně tedy domníváme se, že by ten přehled agent měl být průběžně aktualizován a to se teď stane v souvislosti se zveřejňováním této metodiky. Vlastně poslední tady z těch prvních dvou částí z toho shromažďování těch údajů a z té analýzy je komparace se zveřejněným seznamem druhů operací zpracování. Při vlastně těch pracovních skupinách, když se vytvářelo GDPR, vznikla pracovní skupina 29, která vytvořila dokument, který se nazýval Pokyny pro posouzení vlivu na ochranu údajů a stanovení. Zde je pravděpodobné, že to zpracování osobních údajů bude mít za následek vysoké riziko pro práva a povinnosti osob. A dalo dohromady takových 9 obecných kritérií pro stanovení vysoké rizikovosti těch operací zpracování. My jsme provedli posouzení a došli jsme k závěru, že relevantní jsou pro oblast vlastně archivů 4, respektive oblast, jsou kritéria 4 až 9. A to jsou následující kritéria. Jednak pro oblast archivnictví považujeme za rizikové, když se provádí operace zpracování citlivých údajů nebo údajů vysoce osobní povahy, které se týkají například práce v archivních souborech, kde se nacházejí třeba členské evidence politických stran, zdravotnická dokumentace a její evidenční pomůcky, nebo třeba rozsudky soudů, včetně trestních a jejich rejstříky. Jako vysokou rizikovost zpracování osobních údajů žijících osob má i
vlastně takové kritérium, kde se provádí zpracování v rozsáhlém měřítku, což může být třeba digitalizace sčítacích operátů uložených v archivech. Další situací, když se provádí přiřazování nebo slučování datových souborů, nebo když se provádí zpracování údajů týkajících se zranitelných subjektů údajů, takže to mohou být například oběti trestných činů ve vyšetřovacích nebo soudních spisech, zdravotně postižené osoby ve zdravotnické dokumentaci, nebo probační spisy osob odsouzených, spisy sociální péče a tak dále. Nebo když dochází vlastně k použití nebo využití nových technologických nebo organizačních řešení. Takže třeba Národní archivní portál, evidenční systémy BAC a tak dále. A také situace, kdy se provádí zpracování s obtížně uplatnitelnými právy subjektu údajů pro procesy prováděné ve veřejné oblasti, jimiž se nemohou vyhnout, nebo zpracování, které má za cíl povolit, změnit nebo odmítnout přístup subjektu údajů ke službě nebo uzavření smlouvy. Třeba fondy policejních evidencí do roku 50 nebo rejstřík trestů. To samotné posouzení vlivu, tedy v souladu s článkem 35, vlastně zpracováváme pro všechny archivy. My se totiž domníváme, že bylo vyhodnoceno, že vlastně to posouzení vlivu je vhodné provést. S tím, že postačí jedno posouzení pro všechny. Slyšíme se? Ano, slyšíme, no, ale slyšíme. Nevidíme. Aha, tak dobře, já právě jsem si všimla, že jsem zmizela, tak jsem si teď nebyla jistá, jestli je mě slyšet, tak aspoň, že je mě slyšet. Toto posouzení tedy je prováděno pro všechny agendy, pro všechny archivy, a to z důvodu, že ty agendy považujeme za obdobné. Lze proto konstatovat, že ty operace zpracování podle článku 4 tohoto posouzení jsou použitelné pro všechny veřejné archivy a současně jsou pro všechny veřejné archivy relevantní ta obecná kritéria pro stanovení vysoké rizikovosti zpracování osobních údajů. Tak. To posouzení vlivu tedy bude jednak hotovou analýzou tedy ke dně vydání té metodiky. Současně tedy bude přílohou číslo 3a tohoto posouzení. Současně tedy, jak už jsem se zmínila, bude přílohou 3b vzor pro budoucí využití. Jedná se o vzorové posouzení vlivu, které se provede, provedou archivy v případě, že budou zavádět tedy nějaké nové technologie nebo nové nějaké operace zpracování, nové činnosti. My se ale domníváme, že by bylo vhodnější ohledně celkové té revize provádět tato posouzení vlivu centrálně. To znamená, nějaká revize komplexní by byla vhodná, aby byla prováděna centrálně pro všechny archivy. Pokud si jednotlivé archivy zavedou konkrétní nové technologie nebo nějaké nové operace zpracování, pak mohou provést tu DPI pouze pro tuto jednu konkrétní oblast podle toho vzoru, který bude tedy přílohou 3b tohoto posouzení. Poslední přílohou toho obecného posouzení je posudek pověřence, který je součástí pořád toho posouzení, konkrétního posouzení vlivu. Vlastně ten posudek pověřence bude vzorový, použitelný opět pro využití všech archivů. Zajímá se o výroky a doporučení, zda tedy vůbec provést to posouzení vlivu, jakým způsobem jej zpracovat nebo jakou metodiku použít, zda jej provést interně nebo externě. Pochopitelně se přikláníme k tomu internímu provedení tedy tohoto posudku nebo toho posouzení vlivu. A potom, jak zmírňovat vlastně jednotlivá rizika a zda to posouzení bylo nebo nebylo provedeno.
My teď děláme první posouzení, což je tedy v tom posudku pověřence konstatováno. V poslední fázi toho posouzení, obecného posouzení, je čtvrtá etapa, která se má zabývat monitoringem a revizí. Má význam pro udržení úrovně ochrany osobních údajů při těch archivních činnostech, případně v té provozní oblasti. Má být přezkoumáváno tedy pravidelně. My bychom navrhovali, aby bylo přezkoumáváno v rámci každoročních auditů. Včera proběhla určitá diskuze mezi auditory našich archivů, možná, že pouze tedy státních oblastních a Národního archivu, ale je možné tedy tyto informace poslat i dále, ale v rámci každoroční analýzy rizik nebo auditu rizik v archivech bychom doporučovali, aby tam byla zahrnuta, a v mnohých případech už je zahrnuta i kapitola rizik v oblasti nakládání s osobními údaji. Současně se tedy domníváme, že by bylo optimální, aby aktualizace těch agend a těch jednotlivých operací zpracování, tedy těch archivních činností, bylo prováděno tedy centrálně a pro všechny archivy, a to tedy zejména například při legislativní změně, která tedy vlastně nějakým způsobem zasáhne do činností celé té archivní obce. Já jsem se nezaobírala úplně podrobně i tou konkrétním posouzením vlivu. Já si ale myslím, že by možná bylo i dobré, kdybychom do budoucna s Karolínou Šimunkovou i nabídli nějakou třeba pracovní skupinu nebo více takových pracovních skupin, kde bychom si třeba ty metodiky ještě jednou prošli, třeba i po nějakých menších skupin, a v podstatě z toho udělali takové pracovní setkání a reagovali, nevím, jestli na to bude teď dostatečný prostor, i na konkrétní dotazy v rámci nějakého pracovního jednání. Možná by to bylo takové praktičtější a jednodušší, snažší vlastně tlumočit a ukázat, jakým způsobem by tedy bylo vhodné s těmi osobními údaji nebo citlivými osobními údaji žijících osob v určitých konkrétních situacích nakládat a jaký postup zvolit. Takže za mě je toto asi všechno. Já děkuju za pozornost. Tak já děkuji kolegyni Munkové za tuto část. My jsme prohospodařili celou přestávku, neseme si jaksi mírné zpoždění. Takže já bych, mám ten virtuální svět, tak to dovolí, přeci jenom v tuto chvíli vyhlásil 5-minutovou přestávku. Sejdeme se 10.35, navážeme právě tady pak referátem, tedy respektive prezentací kolegy Stanislava Bárty. A takže teď bych tedy vyhlásil onu přestávku a za 5 minut budeme pokračovat. Děkuju. Abych chtěl před tím začátkem této druhé části právě vyzvat k tomu, abyste si rozmysleli, případně použili dotazy k této problematice, k tomu, co vlastně zaznělo v té první části. Minimálně třeba k tomu, že archivy by měly být takto připraveny vlastně obhájit nějaký svůj mandát, který vlastně mají, protože je zřejmé, že třeba v rámci té současné evropské legislativy v květnu byl schválen v Radě Evropské unie návrh nařízení o správě dat, takzvaný Data Governance Act, který vlastně se právě zaměřuje na problematiku zpřístupňování vlastně
informací veřejného sektoru, které podléhají různým stupním ochrany, jako jsou právě osobní údaje nebo citlivé osobní údaje nebo v jistých aspektech autorská práva, a doplňuje již tu přijatou směrnici, která už samozřejmě musela být implementována, byla implementována prostřednictvím zákona 106/1999, a to je směrnice o otevřených datech a znovu využití dat veřejného sektoru. Celá ta iniciativa vlastně směřuje k tomu, aby vlastně v rámci budování evropské znalostní ekonomiky v Evropě byly vlastně sdíleny, otevírány ty informační zdroje, které vlastně veřejný sektor v Evropě má. My si potom můžeme představit různé registry, rejstříky, evidence, výkaznictví. Víte, že dneska ta činnost vlastně toho veřejného sektoru, veřejné správy, probíhá v různých informačních systémech a často už pak nemá ani odraz v tom, co vnímáme jako spisovou službu. A je zřejmé, že třeba ta debata, z části ta debata v evropském archivním prostředí směřuje k tomu, aby se vlastně tyto data uchovávaly a zpřístupňovaly v trvale v těch informačních systémech, ve kterých jsou. Vlastně role archivů se tímto oslabuje a myslím, že archivy by tady právě pak měly být připraveny, jak si obhájit tu svoji roli, ten svůj mandát a ukázat, že oni jsou vlastně připraveny na to fakticky poskytnout, ať již vlastně různým aspektům toho budoucího výzkumu, nejen historického, ale pokrývajícího všechny vlastně oblasti, tak, že jsou schopny poskytnout vlastně relevantní výstupy a zároveň splnit ty podmínky uchování těch archiválí pro budoucí generace. Zrovna ten český příklad, ten kontext, kdy minulý měsíc došlo vlastně u ředitelství silnic a dálnic k tomu, že prostřednictvím kyberbezpečnostního útoku nebo kybernetického útoku vlastně ztratila tato organizace vlastně fakticky veškerá svá data a obnoví pouze jenom část, jak to bylo prezentováno již veřejně, tak ukazuje, že archivy mají svoje místo a rozhodně jak si naplnili by tuto funkci a ponechat vlastně všechny tyto dokumenty, data, informace u původců, aby tímto vlastně byla vlastně, aby se takto otevřela ta veřejná správa veřejnosti, tak asi není úplně ta optimální cesta. Takže to jenom na začátek jakési povzbuzení k tomu, abyste neváhali se ještě zamyslet na nějakou otázku a napsali do té části questions and answers, Q&A. A já bych v tuto chvíli předal slovo doktoru Stanislavu Bártovi z Ústavu pomocných věd historických archivnictví Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně, který vlastně byl i oponentem těch metodik, které tady dnes byly prezentovány a který by vlastně ten svůj příspěvek chtěl zaměřit směrem třeba k dalším aspektům, jako je etika nebo odpovědnost při zpracování a zpřístupňování těch archiválí s osobními údaji. Takže prosím. Děkuju moc. Já se musím přiznat, že když mě... Vteřinku. Tak. Když mě Zbyšek oslovil, abych přednesl krátký diskuzní příspěvek na tomto workshopu,
tak jsem neměl úplně dostatek sil ani invence, abych vymyslel nějaký smysluplný a chytlavý název. Posléze jsem nabyl dojmu, že se raději budu soustředit na obsah než na obal, tak se předem omlouvám, pokud byste si přáli být na úvod strhnuti úderným titulem, čímž ovšem neříkám, že obsah bude smysluplný nebo zajímavý. Musím přiznat, že mám dojem, že moje diskuzní glosy tu budou působit trochu jako z jiné planety, protože jsem se rozhodl, že se pokusím vaši pozornost poněkud odklonit od diskutovaných metodik, byť se domnívám, že mé úvahy s nimi úzce souvisejí. Doufám, že se posouvá prezentace a dovolím si tedy začít dvěma citáty. Ten první, doufám, vidíte v prezentaci a pro ten druhý zvolím přiléhavější dramatický přednes. Ochrana údajů se v poslední době stala módním pojmem a zároveň souslovím vyvolávajícím podráždění. Jedni ji zbožňují a uctívají, druzí se jí obávají a démonizují ji. Mnohdy panují značné nejasnosti ohledně důvodu, významu a účelu ochrany údajů. Zejména se často přehlíží, že jde v podstatě o přirozenou a nezbytnou reakci na proces, který byl právem nazván druhou technickou revolucí, totiž na obrovský rozvoj informačních a komunikačních technologií v posledních letech a desetiletích, zejména na rychlé rozšíření elektronického zpracování dat ve veřejném i soukromém sektoru. Rozvoj informačních technologií zase jen urychlil další proces, který lze považovat za hlubší příčinu potřeby ochrany údajů. Nové obory služeb v soukromém sektoru i neustále se zvyšující úkoly státu vyžadují shromažďování a zpracování stále většího množství osobních údajů a informací. Pokud byste měli pocit, že oba dva citáty, jak ten, který vidíte, tak ten, který jste slyšeli, zachycují soudobou diskuzi v našem prostoru, tak vás asi zklamu. Protože oba citáty jsou z počátku 80. let 20. století. Ten první, jak můžete vidět, je ze zprávy o proběhlém kolokviu Institutu für Zeitgeschichte a ten druhý patří Christofu Grafovi, v té době sekretáři Svazu švýcarských archivářů a od roku 1990 řediteli švýcarského Bundesarchivu. Na počátku 80. let proběhla totiž poměrně živá debata o ochraně nejenom osobních dat, a to v souvislosti také mimo jiné se snahou připravit návazná legislativní opatření. Zmíněný Christoph Graf považoval ochranu dat za velkou výzvu pro archiváře. Přitom ale poukazoval na to, že se nejedná o fenomén nový. Spojoval ho totiž obecně s otevřením archivu pro vědecký výzkum a jejich využitím soukromými osobami po francouzské revoluci. My vlastně můžeme od té doby, co se otevřely archivy veřejnosti, neustále sledovat jakýsi růst obav ze zneužití dat, které obsahují, a v posledních letech je tento růst obav exponenciální. Christoph Graf říká, že již 200 let je ochrana osobních údajů přirozeným a každodenním úkolem každého archivu a archiváře. Tedy to není věc vůbec nová. Poukazuje na to, a teď budu citovat, že donedávna se tento samozřejmý úkol archiváře objevoval převážně v hávu profesní etiky, v lepším případě pod lehkým pláštíkem pružných právních či regulačních norem, ale zejména pak v pohodlném kabátku ochranných lhůt. Dnes se objevují pokusy vtěsnat tuto samozřejmou archivní povinnost ochrany osobních údajů do korzetu přísných vyhlášek o ochraně údajů. Korzet stlačuje a deformuje kontury, v každém případě, jak je známo, korzety problémy neřeší. Podobnost, řekněme, této Kleidungsterminologie, kterou využil Christoph Graf, se sedmou pekelnou branou Daniela Doležela o metodologickém perfekcionismu v českém archivnictví je čistě náhodná. Mimo jiné je starší o 40 let. Graf tedy považuje ochranu osobních údajů za přirozený úkol archivů. Přitom naplňování tohoto úkolu je poněkud nevděčné, to sami jistě dobře víte, protože archivy vrhá mezi dva mlýnské kameny vyplývající z jejich základní role. Tou je podle Grafa na jedné straně uchovávání dokumentů a na druhé straně jejich zpřístupňování. Dokonce se spolu s Gerhardem Garnerem domnívá, že prvořadé je uchovávání.
tedy uchovávání svědectví o činnosti původců do budoucna. A otázka, zda a kdy bude toto svědectví přístupné veřejnosti, je zcela jiná. Co je ale důležité, že toto uchovávání se neděje výhradně v zájmu nebo s ohledem na vědecké bádání, ale také s ohledem na původní funkci archivu, tedy pro potřeby původců vytvářejících archiválie. Archiv je tak třeba vnímat nejen jako zásobárnu historických pramenů, ale také jako nositele paměti zprávy. To je také podle mého soudu jeden z aspektů v archivním zákoně definované správní funkce, kterou má archiv plnit ve společnosti. Tedy nejenom v tom smyslu, že archiv je správní úřad, ale že zachovává paměť svého původce. Současný důraz na správní funkci archivu nás paradoxně dostává vlastně do stavu před francouzskou revolucí, kdy vlastně bylo výlučným úkolem archivu pečovat o dokumenty v zájmu svého, dnes bychom řekli, zřizovatele. Pokud bychom se dostali zpět do tohoto stavu, tak z hlediska ochrany osobních údajů v archivech by nebylo co řešit. Archivnictví však ze zákona plní také funkce informační, vědecké a kulturní. A díky těmto funkcím působí archiv vlastně jako prostředník mezi úřady, které vytvářejí dokumenty, obsahující záznamy a údaje i osobní údaje na jedné straně a historickým výzkumem na straně druhé. V této zprostředkovatelské roli spočívá také konflikt týkající se osobních údajů. Zatímco historikovi jde o využití historicky relevantních dat, zájmem úřadu je omezit uchovávání osobních údajů, které již nejsou potřebné k původnímu účelu. Archivu jde ale především o ochranu všech trvale cenných dat a souborů, tedy všech dokumentů, které mají trvalou hodnotu. Když nad protichůdností těchto zájmů uvažoval Christoph Graf, poukazoval zejména na to, že každá potřeba ochrany údajů je časově omezená. Na druhou stranu, kulturní hodnota archivních pramenů a zájem historického bádání o ně je časově neomezený. Bylo by proto nepřiměřené a nezodpovědné, kdyby vymazáním nebo zničením osobních údajů, které jsou historicky cenné, popřípadě takových souborů, v dočasném zájmu ochrany údajů, byly porušeny časově neomezené a oprávněné zájmy historického výzkumu. Proto je úkolem archivů s ohledem na ochranu pramenů obsahujících osobní údaje zaměřit se zejména na jejich zabezpečení a nikoliv na využívání těchto zdrojů. Je tedy potřeba hledat rovnováhu mezi zdánlivě neslučitelnými zájmy, tedy zájmy a požadavky historického výzkumu na jedné straně a na straně druhé obecnými požadavky na ochranu dat. Pro tuto ochranu nebo pro tuto rovnováhu zájmu musí podle Christopha Grafa všechny zúčastněné strany učinit nějaké ústupky. Co se týče zákonodárce, nebo obecně toho, kdo má ve své gesci ochranu údajů, tak by měl uznat přednost neurčitých zájmů vědeckého výzkumu před svými oprávněnými, ale dočasnými zájmy a upustit od výmazu osobních údajů bez toho, aniž by s tím souhlasil archivář, který jediný je schopen a oprávněn posoudit jejich trvalou hodnotu. Archivář zase musí uznat prioritu uchování záznamů před jejich využíváním a zohlednit obavy o ochranu osobních údajů. Graf tady navrhuje, a jsme uznávám 40 let zpět, řešení prostřednictvím prodloužených ochranných lhůt pro určité kategorie záznamů obsahujících osobní údaje. Co se týče historika, tak ten by měl naopak zvážit mezi ochranou údajů a jejich využití. Především by měl projevit pochopení pro oprávněné obavy týkající se ochrany údajů a i pro zprostředkovatelskou roli archivu. Měl by vlastně být schopen a ochoten přijmout krátkodobá, ale vratná omezení využívání, aby se vyhnul dlouhodobé a nevratné ztrátě zdrojů. Do této situace, tak jak ji vnímal ještě v 80. letech Christoph Graf, nám však v posledních letech vstoupil fenomén další. V podobě
další badatelské entity, a to je publicistika a veřejnost obecně. Od tohoto ideálního trojúhelníku vlastně jsme se dostali díky faktoru větší otevřenosti a snadné dostupnosti dat široké veřejnosti k problému, jak zpřístupnit nebo jak umožnit veřejnosti přistupovat k datům. Souvisí to vlastně obecně s tím, že je upřednostňováno zpřístupňování dat a otevřenost informací, což ovšem také zvyšuje míru rizika jejich zneužití. A nutně to proto vyvolává snahy po regulaci, o kterých jsme slyšeli vlastně v předchozím příspěvku. Tyto snahy po regulaci ale pak dopadají i na archivní činnosti. Nechci tady úplně rozebírat, jakým způsobem, protože pokud jste to ještě náhodou nezaznamenali, tak se snažím vědomě vyhýbat právní rovině a zajímají mě pohledy jiné. Neptám se ani tolik na to, co je legální, ale na to především, co je etické. Z dosavadních úvah tedy vyplývá, že nejrizikovější moment zneužití osobních údajů je jejich zpřístupnění. Pomíním zde z případy systémového zneužití archivního bohatství, například totalitními režimy, to by si můžeme nechat případně do debaty. Vedle možných restrikcí je vlastně nejbezpečnějším nástrojem odpovědný badatel. Odpovědný badatel, který si je vědom legislativních omezení, což tedy primárně teď nebudeme řešit, ale je také náležitě metodologicky vybaven, tedy schopen pracovat kriticky a odpovědně s daným typem pramene a je schopen ho posuzovat v kontextu a konečně citlivě vnímá etické aspekty svého výzkumu. Zcela v duchu zásady, že co je legální, ještě není automaticky etické. Základní otázkou totiž stále je, zda uveřejnění citlivých či intimních informací, například z osobní korespondence již nežijících osob, je nezbytné, potřebné a žádoucí pro poznání a pochopení minulosti. A zda zrovna takovéto pochopení je cenné a potřebné právě pro naši současnost. Kde vzít takové badatele? Musíme si je patrně vychovat. A mohlo by se tedy zdát, že odpovědnost za nakládání s osobními údaji by bylo možné lehce poté na ně přenést. Je ale doufám zřejmé, že vedle badatelského ideálu je celé spektrum badatelů, které využívá údaje z archiválí různým způsobem. Na jedné straně může být například seriózní historický výzkum, který ale ve svém výsledku sklouzne k jisté bulvarizaci. Tady mám na mysli zejména neudůvodněné prošpikování historických příběhů pikantnostmi, aby to mělo šťávu, nebo prostě jen proto, že je to zajímavé. Je to ono kouzlo zakázaného jablka, o kterém mluvila Karolína při výběru archiválí. Dále je tu publicistika, která vede dialog se společností jiným způsobem a za jiným účelem než historiografie, čímž neříkám, že je to špatně. Nicméně i publicistika má svou odvrácenou tvář v bulvární honbě za senzací. A konečně tady máme možnost cíleného využití údajů k diskreditaci soukromými osobami či společnostmi. Nabízí se tady otázka, jestli je cestou rozdělení badatelů do více kategorií s privilegovaným přístupem s ohledem například na institucionální zázemí a badatelský záměr. Osobně to nepovažuji za úplně vhodnou cestu. Klonil bych se spíše k pojetí, které bych označil jako sdílenou odpovědnost. A tady prosím vás nemám na mysli trestně právní odpovědnost, ale odpovědnost za svá vlastní rozhodnutí, která jsou učiněná na základě erudice, zkušeností a vnitřní integrity. Tedy například v momentě, kdy má archivář pochybnosti o badatelském záměru, měl by přijmout odpovědné rozhodnutí na základě znalosti archivního materiálu s ohledem na proponovaný badatelský účel a posoudit, zda požadované archiválie předložit či nikoliv. A tady se oklikou vracím na počátek svých úvah. I takovéto postupy lze rámcově metodicky ošetřit, ale sebelepší metodika a podrobný návod je k ničemu, pokud archivář nemá vnitřní integritu učinění samostatného odpovědného rozhodnutí.
Největším prokletím metodik totiž bývá, že se mohou stát a stávají užitečným krytím, zbavujícím nás nesnesitelné lehkosti vlastního rozhodování. Děkuji vám za pozornost. A upozorňuji Zbyška, že jsem mu ušetřil čas, aby jsme se dostali zpět do plánu, proto jsem tak trochu kvaltoval. Já si jenom tak. Tak děkuji za tento, doufám, dostatečně provokativní příspěvek, který ještě vybudí další dotazy. Já bych v tuto chvíli využil tu část, kterou jsme si tady jaksi naplánovali pro diskuze a vlastně dal bych prostor našim panelistům k tomu, aby jsme zodpověděli dotazy, které vlastně byly položeny v průběhu. Tak možná nejdřív k těm konkrétním a pak až k těm obecnějším. Když se vlastně probírala ta část k vyhodnocení rizik, tak tady jsou dva dotazy, jeden od doktora Čápa a druhý od kolegyně Kosové, takže první, jak by to bylo u knih domovského práva z období 1920 až 1948, a ten druhý s tím souvisí, jestli se promítne úroveň rizika do systému PEVA. To bylo asi právě na kolegyni Šimunkovou. Tak já už jsem se zapla, asi zapnu všechno, včetně mikrofonu. Tak myslím si, že je třeba se zejména podívat, respektive asi jsem nevysvětlila úplně dostatečně přesně, jak vlastně mají fungovat, jak má fungovat to vyhodnocení rizik na základě skupin tematické evidence. Takže tady, jestli se dobře dívám, tak jde o archivní soubor tedy z první poloviny 20. století, ovšem nepochybně plný osobních údajů. Když je to jaksi kniha domovského práva, takže předpokládám, že tam jsou opravdu jenom osoby. Takže časové kritérium je jasné, tam by bylo riziko vlastně nízké, obsahově je tam samozřejmě riziko vysoké. Nevím, jaký číselný kód konkrétně tady ta kniha domovského práva zaujímá, takže bych se musela podívat, jak to v té tabulce vlastně je vyhodnocené. Nicméně to je vlastně obecné posouzení toho archivního fondu. To individuální posouzení, respektive výsledkem tady té posouzení rizikovosti na základě skupin tematické evidence, není samozřejmě návod pro to, jako super, spadlo mi to do rizika žádné, takže jsem bez starosti. Respektive u toho rizika žádné, když se tam nějaký ten archivní soubor nebo ta konkrétní archiválie dostane, tak tam ty pochybnosti budou asi relativně malé, ale už jakmile nám to spadá do kategorie nízké, střední a vysoké, tak prostě nějaké riziko tam je. Přesně v tom rozsahu. Takže to je takové jako první návod. Druhý návod by mohlo představovat právě to stoleté kritérium. Jde o to také, kdo je vlastně ten badatel, kdo chce nahlížet, za jakým účelem, zda chce vidět celou tu knihu, to znamená celý ten soubor vlastně údajů nebo jeden konkrétní údaj. Takže vlastně celý ten postup se nebude vůbec nějak lišit od toho, který zatím provádíte. Ono vás vlastně to posouzení v rámci těch skupin tematické evidence vlastně jen upozorní na míru toho rizika, které tam je, pokud byste zpřístupnili bez nějakého dalšího postupu, ať už podle paragrafu 37 nebo postupy té minimalizace údajů. Takže to je první odpověď. Rozhodně bych se prostě podívala, kdo nahlíží, jaký chce vidět velký set,
Vím, že tam tedy nějaké riziko mám, že je relativně nízké, ale prostě podívala bych se také, jak vypadají ty údaje v té archiválii. Pokud jde, tam byla ještě nějaká další část dotazu. Ne. Kniha domovského práva 1920 až 48, nic dalšího tam nevidím. A tady paní kolegyně, jestli se promítne úroveň rizika dopravy, domníváme se, že to bude publikováno pouze jenom jako příloha tady té metodiky, nemáme ambici, respektive zatím jsme to nekomunikovali, že by to nutně musela být položka v PEVě. To je za mě asi všechno. Tak, děkuju. Já bych vlastně navázal těmi dalšími dotazy, které pak se objevily v té části QA. Ten první je od Anonyma, ale myslím si, že ho můžeme zodpovědět v rámci nějaké snahy otevřenost. Lze v badatelně předložit nahlížení přihlášku k trvalému pobytu osoby, která je s badatelem příbuzná. Popisuje konkrétní zkušenost. Přihláška k pobytu je z roku 1950. Osoba z přihlášky je narozená v roce 1946, stále žijící. Badatelkou je dcera, účel nahlížení soukromí, genealogie. Jestli musí provádět tedy anonymizaci a zda je nutné nějak dokládat příbuznost badatele s tou hledanou osobou, například tím, že badatel dokáže říct přesný datum narození osoby na přihlášce. Jestli můžu, tak bych to asi také zodpověděla. Já, jeden z typických omylů je, že v rámci příbuzenských vztahů vlastně můžeme zpřístupňovat osobní údaje. Osobní údaje vždycky jde za tou jednou jedinou osobou. No to jako zní hrozně podivně, protože samozřejmě v rámci rodiny všichni vědí, kdo se narodil, kde bydlí, oni o sobě ty osobní údaje znají, ale to úřadu nedává vůbec žádné zmocnění jako předjímat, že oni to vlastně stejně o sobě všichni jako vědí a tím pádem jim to můžeme takhle jako dál jako zpřístupňovat. Takže na to nepotřebujete být vůbec jako právnice a nemusíte znát vůbec žádný předpis. Představte si situaci, a tam nemyslím si, že je úplně neobvyklá, kdy budou dva sourozenci, kteří se třeba ošidí o majetek navzájem. Jo? Prostě někdo se tak vlísá do přízně rodičů a obere toho druhého sourozence o majetek. Jestli by se v rámci takového rodinného vztahu potom jeden z těch sourozenců domáhal osobních údajů toho druhého. Je to stejná situace, protože vycházíte z toho, jsou to sourozenci, oni o sobě všechno vědí, tak proč bych to vlastně nedala. Ale oni mohou být navzájem ve velmi antagonickém, prostě nepřátelském vztahu. Takže ta příbuznost tam hraje naprosto minimální roli. Chápu, že tady matka, dcera asi bude ten konflikt minimální, přesto bych se snažila, aby dcera přinesla alespoň nějaké zmocnění pro tady to nahlížení, že tedy může nahlížet do údajů. Nějakým způsobem bych se snažila to ošetřit. V 90% tady to nahlížení samozřejmě neskončí žádným konfliktem, protože ty vztahy mezi těmi příbuznými nebudou nepřátelské a byly by tak ten, který je v nějakém konfliktu, tak by samozřejmě se třeba ani nedozvěděl, že tam k nahlížení došlo, takže nepochybně ten archiv by se nedostal do nějaké konfliktní situace. Ale může se vám stát a myslím si, že i si vybavuju, že některým kolegům z archivu se stalo, že tam konflikt mezi příbuznými byl a potom se opravdu začnou popotahovat, jak to, že vy jste zpřístupnili něco, byť je to teda můj příbuzný, co jste zpřístupně neměli. Co mě nepřestane překvapovat, že velmi často příbuzní se domáhají po archivu informací, které, když chcete, aby vám prokázali ten svůj příbuzenský vztah, tak vám je vlastně předají v rámci toho důkazu, že jsou příbuzní. Oni vám klidně jsou schopní poslat třeba kopii rodného listu a pak se domáhají ze sčítacího operátu údajů, které fakticky ale už mají v tom rodném listu. To mě jako nepřestane překvapovat. Takže se může stát, že opravdu vy vlastně střežíte nějaký údaj, kterým paradoxně ta protistrana vlastně disponuje z nějakého jiného titulu. Ale
Přistupovala bych k tomu s tou přiměřenou opatrností. Zákonný postup je daný. Tam je v paragrafu 37 jasně napsáno, že se máte vlastně zeptat bez ohledu na to, jestli je to příbuzný nebo není. Ale ta praxe archivní je samozřejmě trošku odchylná, takže bych tam přihlédla teda k těm možným rizikům. Pamatujte na to, že ne všichni příbuzní se navzájem milují a jsou ochotní si sdílet nějaká data a nějaké údaje. Tak, děkuju. Já bych tady určitě takto jenom z vlastní zkušenosti například podpořil tady tu obezřetnost. Taky jsem měl možnost vlastně být u nahlížení, kde to vlastně ten žádající byl zaměstnanec původce, a když jsme se vlastně jaksi více ptali, předtím, než jsme mu to předložili, vlastně s jakým titulem, tak se zjistilo, že vlastně dělá soukromý výzkum pro rakouského badatele a žádné vlastně pověření v tu chvíli vlastně tím se nemohl prokázat, protože ani vlastně od zaměstnavatele neměl. Takže i to se může stát, i když někdo vlastně takto se zaštiťuje tím, že vlastně nahlíží, chce nahlížet jakožto původce. Pak bych tady měl, přeskočil bych ještě ten dotaz a použil bych tady z chatu vlastně takový komentář, tak od kolegyně Jitky Janečkové k možným rizikům při výběru archiválí. Doufám, že nebude muset rezignovat na výběr vzorkování například osobních spisů vedoucích zaměstnanců, profesí nebo osobních spisů žáků. Zda je cestou pseudonymizace osobních údajů při nahlížení například pro účely demografické statistiky, anebo zda je lze obejít v případě zpracování osobní biografie, poskytnout celý záznam o studiu, domovské evidenci, zda je tedy lepší mít souhlas původce nebo dědiců. Tak to si myslím, že jsme vlastně svým způsobem zodpověděli v rámci toho předchozího dotazu. Jestli tedy chcete ještě někdo z vás doplnit případně? Já bych ráda doplnila. Já jsem se snažila v tom svém příspěvku jako velmi citlivě nebo velmi prostě usilovně držet takové té hranice, právě aby nedošlo k tomu, k té představě, že teda, když je tam osobní údaj, tak nemůžu vlastně akvizovat. To by byla chyba. Ale snažila jsem se naznačit, a tady se shodujeme se Standou Bartou, že osobní údaj sám o sobě není důvod, není to jako, důvodem nemůže být to, že to je zakázané ovoce, akvizice. Jestliže mám jeden z těch důvodů, pro které se dokument má stát archiválí, tak samozřejmě je naprosto legitimní o uložení takové informace v archivu usilovat. A i kdyby to byla jako jakýkoliv typ osobního citlivého údaje, tak prostě patří do archivu, jestliže naplňuje ty parametry. A ty zákony nás tady vlastně nijak nesvazují. Ale je třeba odlišit opravdu, a mně se to stalo osobně jako samotné při předarchivní péči, nebudu tady vyprávět historky někoho jiného, ale moje vlastní zkušenost, kdy jsme skartovali státní zastupitelství, běžné prostě správní, civilně správní agendy, a já jsem tam shodou okolností narazila na spis, kdy rodiče jedné kolegyně archivářky, o které já jsem věděla, odkud pochází, tak jsem tam v tom spisu našla prostě zprávu o tom, že se soudili s sousedem o kůlnu, kterou postavili o 10 cm jinde. A samozřejmě normálně bych ten spis asi vyhodila, a tady mi prostě vyvstalo to naprosto nearchivní kritérium. Takže já jsem ten spis vybrala, se přiznám.
Jo? A teď tu historku vám vyprávím proto, že zaprvé jde za mnou tady ta odpovědnost a tady to pochybení archivářské, takže mi nikdo nemůže nic vyčítat, prostě si pusy popel na hlavu. Je to prostě ta chyba, kdy jsem neměla vlastně tohle vybrat. Zaprvé jsou tam osobní údaje, za druhé to stejně zpřístupnit nemůžu a to kritérium bylo naprosto nearchivní. Prostě trvalá hodnota toho, že má někdo kůlnu o 10 cm jinde je nula. A já jsem to vybrala vlastně opravdu jenom z toho důvodu vlastně té informace toho zakázaného ovoce. A to se snažím vás jenom varovat, prostě snažte se toho vyvarovat, tu chybu uděláme všichni vždycky. Já už jsem dneska tak stará, že si myslím, že už bych to dneska nevybrala, aspoň teda pevně doufám, že už jsem trošku jako dozrála a mám víc rozumu. Ale jako každý to zakázané ovoce má takovou jako zvláštní příchuť, jo? Takže nesahat po něm je to úplně zbytečné, ale naopak nebát se, jestliže vidíte, že to je prostě nějaký komplex informací a vidíte, že tam je prostě badatelská využitelnost, jo, že tam bude poptávka, že to je ta informace, co má trvalou hodnotu, tak se nebojte ji akvizovat. To je za mě všechno. Tak a teď tady máme další sérii zase dotazů k nahlížení. A ještě tady od kolegyně Kosové vystavujeme kopii rozvodového rozsudku jednomu z bývalých manželů, který potřebuje pro doložení péče o nezletilého syna kvůli důchodu. V rozsudku jsou uvedeny osobní údaje druhého manžela a dětí. Jak je to v tomto případě s pseudonymizací? Jenom ještě jednou, jak je to tam s těmi osobami, ta konec? A v rozsudku jsou uvedeny i osobní údaje druhého manžela a dětí. Já se domnívám, ale že tady byli všichni, když tak poprosím ještě Markétu, ale podle mě byli účastníky toho řízení. Takže tady bych trošku. Já bych jenom k tomu řekla, že jestliže účelem je doložit určitý údaj pro nějaké probíhající správní řízení, kde o něco žádám, o nějakou dávku, tak já můžu požádat ten úřad, aby si takovou informaci v tom archivu dožádal, což mě tedy osobně přijde trochu jednodušší, protože ten úřad má skutečně ze zákona právo požádat o takovou informaci archiv a archiv je povinen mu takovou informaci poskytnout, nebo tu archiválii tedy poskytnout. Takže nevím, jestli by nebylo vhodnější, kdyby o takový rozsudek nežádali fyzické osoby, ale přímo ten správní úřad. To znamená navrhnout tomu správnímu úřadu, který rozhoduje o té dané dávce, aby si takový údaj od archivu vyžádal. To je za mě. Já souhlasím, tohle je perfektně korektní přístup. Tak a teď bych ještě tady měl vlastně další dva takové dotazy, které jsou vlastně, vztahují se tady k problematice archiválií, vlastně které jsou z období první republiky. Nejdřív kolega Janda, chtěl bych se zeptat, jaká jsou reálné možnosti zneužití osobních údajů například v obecní matrici z roku 1925 či například třídního výkazu z roku 1932 osoby narozené v roce 1925, či zda je znám nějaký případ, kdy ke zneužití takových osobních údajů došlo a bylo to řešeno. A já bych tady to vlastně spojil s tím dotazem zase od anonymního tazatele. Je možné zpřístupnit či sdělit badateli informace z policejní přihlášky z 30. let vztahující se k osobě, která je narozena před více než 100 lety, kde je však uvedeno jméno a datum narození potomka žijícího ve společné domácnosti a narozeného například v roce 1935, už u kterého není jisté, kdy či zda již zemřel. Jestli můžu, ten základní postup je daný, jo. To tady žádnou metodikou neobejdeme. Takže základní postup je, že si máte ověřit, že ty osoby jsou po smrti.
potom můžete zpřístupňovat. To, že se vám na jednom materiálu nachází osoba, která asi je po smrti, a potom její potomek, který pravděpodobně bude naživu, tak znamená, že musíte samozřejmě ke každému z těch údajů přistoupit individuálně. Samozřejmě zase podle účelu nahlížení, podle badatele, kdo se ptá a tak dále. Ale prostě ten zákonný postup je daný. Takže to není o tom, že si teď řekneme, že dobrý, je to do konce druhé světové války, tak to budu zpřístupňovat všechno. O tom není ta metodika. Ona říká nejdřív dodrž ten zákonný postup a tam, kde ti to vlastně to zákonné řešení nedává odpověď, tak si můžeš zařídit trošku nějak jinak. Ale první je vždycky ten zákonný postup. Pokud jde o to zneužití osobních údajů, tak my jsme měli jenom jednu jedinou kauzu, která se v souvislosti tedy s archivy, která se řešila soudně, a to je ta, která skončila nálezem ústavního soudu, který tam teda řešil vlastně zpřístupňování, zveřejňování a nahlížení do ale do specifických fondů archivu bezpečnostních složek. Takže to byla jediná kauza, nevím, jestli se to dá nazvat úplně zneužitím, ale já bych vůbec nepodceňovala potenciál informací v archivech. To, že se zatím nic nestalo, vůbec nic neznamená. Ono totiž, ta rizikovost, a to tady říkal i Standa Bárta, ona nám v čase velmi rychle až exponenciálně roste. Protože jestliže předtím badatelé chodili do badatelny a ručně si opisovali údaje. Mimochodem ty údaje osobní byly chráněné i v hluboké historii, vlastně celou druhou polovinu 20. století v různých těch předpisech, což tam také zmiňujeme, byly opravdu předmětem ochrany, nebyly předkládány běžnému badateli. Ale ten badatel, když opisoval něco ručně, tak je to úplně jiná situace, než když badatel vám napíše do archivu, že si zítra přijde s externím diskem a stáhne si digitalizovanou členskou evidenci KSČ. Protože potom to zneužití údajů, respektive on může tu databázi jedním kliknutím, to je záležitost pár minut, vyvěsit na web. A pak máte hodně velký problém, protože vlastně si tady zpřístupníte údaje vlastně celé populace. A že ke zneužití těch údajů dochází, tak tady jsou kauzy, kdy tuším, že to byly nějaké ty půjčovny aut, nebo co to bylo, kdy opravdu vlastně zneužili údaje osob, které si zapůjčili auta a potom si na ně půjčovali nějaké bankovní úvěry. Ta kauza se potom vlekla velmi dlouho, takže já bych vůbec nepodceňovala. Já nemám představivost zločince a kriminální sféry, ale myslím si, že když se dostane k nějakému opravdu jako rozumnému velkému setu údajů, takže se s tím umí opravdu jako pohrát způsobem, který se nikomu z nás nebude líbit ani trochu. A nevidím důvod, proč by archivy měly být takovým informačním zdrojem. Na tom jednom individuálním, na té jedné individuální archiválii samozřejmě asi to riziko je nižší, ale nepochybně není nulové. Jo, takže já bych prostě neexperimentovala s tím, jako v archivech se nikdy nic nestalo. To je takový chození s džbánem provodu, než se to ucho utrhne. Zatím se neutrhlo, ale to vůbec neznamená, že už to ucho není nakřátlé. Tak, já bych tady doplnil, vlastně není to ani asi ani otázka, spíš takový komentář od Davida Valůška k tomu příspěvku Standy Bárty, kdy souhlasí s popisem rolí. Otázkou pro nás zůstává, jak hledat onu správnou míru vyvažování oprávněných zájmů badatelů i původců. Myslím, že neexistuje univerzální vodítko. V tom vidím důležitou roli metodiky, která mi dává do ruky nástroj, jak nevybočit si z té míry rovného přístupu. Změnu přináší také stále rostoucí množství archiválí zpřístupňovaných online, kde není možné provádět individuální posouzení oprávněnosti zpřístupnění, respektive lze jen v omezené míře. Tak a z toho nám nějaká otázka neplynula, ale ještě má tady komentář Standa Bárta, který se hlásil, a tak mu dávám slovo. Děkuju moc. Ono to krásně navazuje jak na to, o čem teď právě mluvila Karolína, a i to, co zmiňoval, nebo
psal David Valoušek, ten exponenciální nárůst těch archiválí a zároveň jejich online zpřístupnění. Krásně to popsal například Jiří Hlaváček, když se zabýval etickými aspekty zpřístupňování orálně historických pramenů, kde je jako vidět, jak tu niku, kterou nezaplnili v tom online prostoru akademické instituce, které sbírali interview pamětníků, velice rychle zaplnila různá aktivistická sdružení. A teprve v tom online prostoru vidíme, jak ty intimní osobní rozhovory s těmi pamětníky, které jsou jako jasně velice citlivými osobními, nabity citlivými osobními údaji, jak velice snadno je možné je shromáždit, využít, ve velkém vytěžit. A já bych zase navázal na Karolínu v tom, že ještě tady ta druhá strana mince, právě Jiří Hlaváček tam zmiňuje ten bostonský případ, kdy vlastně britská vláda si pro změnu vyžádala na Spojených státech záznamy z takzvaného belfastského projektu, tedy rozhovory s bývalými členy irské republikánské armády, které byly shromážděny právě s ohledem na historický výzkum právě v rámci projektu Oral History. A zpětně tyto údaje využila k tomu, aby vlastně policie zažalovala některé z těch respondentů. Jo, takže ono, ta mince má i druhou stranu. Tak to, taková glosa. Ještě mě tam napadlo, když mluvila Karolína o tom nebát se vybírat ty archiválie, které jsou nabity osobními údaji, tak ona zmínila v tom svém příspěvku jednu důležitou věc, abych byl nerad, aby zapadla. A to je to, že archiváři posuzují tu trvalou hodnotu a pakliže ta archiválie budoucí má trvalou hodnotu i v tom případě, že se anonymizuje nebo ty osobní údaje z ní prostě vypadnou, tak vlastně nic nebrání tomu, aby vypadly, což je nesmírně také důležité. A pak mám teda jednu otázku na Karolínu a já mám takový pocit, že jsem ji položil už v rámci toho, když jsem četl tu metodiku a ty si to zmiňovala zase v rámci toho svého příspěvku. A sice to, jestli má archivář při výběru archiválí posuzovat legitimitu shromážení nebo zpracování osobních údajů původcem. Jestli toto je role archiváře, jestli on je odpovědný za to, aby posoudil, zda ten set osobních údajů, které jsou u původce, jsou tam jako shromážděny legálně a jsou zpracovány legitimně, a nebo pokud tedy nazná, že tak, jak to je, jak to přebírá, to má tu trvalou hodnotu, to může bez ohledu na toto převzít, protože jediný, kdo nakonec může posoudit, zda jsou to legálně shromážděné údaje, soud, nikoliv archivář. S tím souhlasím. Ona ta situace nastane jenom naprosto minimálně, ale nedá se vyloučit. A já i z našich procesů vím, že prostě nastává. Já bych se asi nebála i ty neúplně legitimně držené osobní údaje akvizovat do archivu, pokud bych usoudila, že je to prostě taková cennost a taková důležitost, že prostě to má smysl. Ale musím počítat s tím, a to není o tom, jestli posuzuju rizikovost nebo ne, protože většinou to archiváři nepotřebují posuzovat. Většina prostě těch procesů a to, co se předává a ten, kdo nabízí, prostě k těm dokumentům má teda nějaká oprávnění. Ale v té situaci, která by nastala hypotetické, bych ty archiválie, ty dokumenty vybrala za archiválie, převzala bych je, ale s tím, že je beru do skříně. Jednoznačně je beru do skříně a bude se řešit až v budoucnu, jakým způsobem je zpřístupnit pro nahlížení. Protože, a to je to, co vlastně to je ten jediný moment, který si tam musím při té akvizici uvědomit, že tohle vlastně nelegalizuju tím, že to vezmu do archivu, tak jsem nelegalizovala to předchozí, co bylo špatně. Jo, nemůžu to prostě jen tak si vyřešit. Takže já naplním tu první roli svojí archivářskou, to znamená, tu informaci uložím a zachráním, ale nebudu schopná v ten daný okamžik zajistit to zpřístupnění, protože tam nemám vůbec žádný legitimní důvod. Prostě nemám to dost opevněné. Jo, asi tak. Tak a já už fakticky jsme naplnili i s tím zpožděním, naplnili jsme čas, který jsme si vyčlenili na tento workshop, takže já si tady nakonec jsem si nechal
vlastně dvě otázky a pak tomu budu mít ještě svoji další odpověď. Jak je to se zpřístupněním těchto metodik, kdy budou zveřejněny a tak dále? Tak já se toho asi ujmu. Počítáme, my jsme si dali takový závazek, že před prázdninami už bychom je chtěli odevzdat k publikaci. Doufáme, že řekněme v průběhu září, října nejpozději musí být publikovány do konce roku. Takže předpokládáme, my už teď doděláváme jenom nějaké poslední úpravy na základě těch oponentských posudků, což už jsou vlastně opravdu trošku jako dílčí doplnění. Takže doufáme pevně, že v řádu 2-3 měsíců by mohly být venku. Je to takové optimistické, ale doufáme, že ano. Samozřejmě nebudeme poskytovat ty nefinální verze, to se omlouvám, ale prostě až ten finalizovaný publikovaný materiál bude oficiálně vydán prostřednictvím ministerstva vnitra. Tak a tu další podotázku si zodpovím já. Prezentace budou přístupné, všichni účastníci vlastně obdrží e-mail, bude to zpřístupněno na stránkách Národního archivu a tam bude i odkaz na pak záznam, který takto z dnešní akce vznikl. Já myslím, že jsem vyčerpal všechny otázky, doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Chtěl bych vám poděkovat za účast. Někteří jste s námi vlastně absolvovali všechny ty workshopy, které jsme takto vlastně od toho roku 2020 vlastně organizovali. A zúčastnili jste se, zapojili jste se i aktivně do té debaty a díky tomu jsme mohli třeba získat i nějaký další zdroj informací vedle třeba toho výzkumu, který probíhal napříč archivní sítí. Já přiznám se, že tu online formu jsme využili, no vlastně byli jsme nuceni využít vzhledem k té covidové situaci. Nyní už to tak není, ale díky tomu jsme se vlastně mohli sejít dnes napříč celou archivní sítí z celého spektra archivů, napříč celou republikou. A také se vlastně účastnili řady těchto akcí i kolegyně a kolegové ze Slovenska, které tímto také zdravíme. Takže děkuju všem za pozornost, děkuju panelistům za jejich práci, za to dnešní vystoupení a rozloučím se, přeju všem hezký zbytek dne. Tak jo, nashledanou.